Takže vážení a milí posluchači, ještě jednou vás zdravím ze studia Berlín Svobodného rádia. Měli jsme tady menší technický problém, já jsem to na mixážním pultu a z interního záznamu bohužel nevysledoval, takže děkuji paní posluchačce Dvořákový, že si toho všimla. Já doufám, že teď už se slyšíme v pořádku a já tedy znovu zopakuji jen, že dnešní pořad bude trvat 3 hodiny. Zvuk už je OK, takže je to perfektní a jdeme rovnou na připravené zprávy a začínáme tedy znovu po druhé, teď už v pořádku, náš pořad. Tak já jenom ještě jednou zopakuju číslo do studia 608 065 958. Po zprávách můžete na toto telefonní číslo volat a po celou dobu vysílání dnes 3hodinového můžete samozřejmě posílat i posílat své SMSky a můžete i volat. Takže my jsme začali prvním příspěvkem z Německa. Palivové dřevo a hnědé uhlí je takzvaná bezedná jáma. Proč, to si povíme právě nyní. Palivové dřevo a hnědé uhlí zažívá momentálně svoji renesanci. Jsou ale skutečně alternativou v energetické krizi. Dočasná renesance dvou fosilních paliv. Od loňského října, kdy ceny plynu vzrostly, se trh s těmito dvěma palivy náhle změnil. Poté trhy velmi rychle zareagovaly na vývoj cen plynu a ty ceny se znovu a znovu zvedly. Trh je však v současnosti prázdný a spalování dřeva ani uhlí není v energetické krizi tedy skutečnou alternativou. Ceny, jak jsem říkal, palivového dřeva se totiž více než zdvojnásobily. Ve srovnání s loňským rokem se kubický metr palivového dřeva zdražil ze 100 na 200 eur. To říká pro německý deník Deutsche Wirtschaftsnachrichten Udo Schmalenberg, majitel agentury Brennholz Deutschland v Geisenheimu, která celorepublikově, tedy v Německu, zastupuje 50 až 60 obchodníků se dřevem. Krychlový metr odpovídá kubickému metru naskládaného dřeva nebo krychlí o délce strany 1 metr. A před 3 lety byla cena za průměrné množství 4 sypaných krychlových metrů požadovaných konečným spotřebitelem 280 eur. Dnes se za to musí vysolit 560 eur. Někdo by si mohl myslet, že prosperující biznis s palivovým dřevem hraje do karet obchodníků, jenomže ono je to trošku jinak. Trh palivového dřeva je trhem poptávky, jak říká Schmalenberg. To znamená, že surovina palivové dříví, dřevo vytříděné při zalesňování lesa, je dostupné jen v omezené míře. V tuto chvíli obchodníci se dřevem v obchodech prokutili a supermarkety prostě tam prostě všude dřevo došlo. Jednoduše řečeno, touto situací trpí nejen zákazníci, ale samozřejmě taktéž i prodejci. Průměrný obchodník s palivovým dřevem vytěží ročně kolem 1000 až 1500 pevných krychlových metrů. Na mnoha místech se pořizovací cena oproti loňskému roku více než zdvojnásobila. Bukové dřevo se používá samozřejmě jako palivové dříví a to zcela běžně. Je to tvrdé dřevo a díky hustotě dřeva hoří déle a lépe ve srovnání s měkkým dřevem, jako je smrk. Nicméně v současné době se stále více využívá smrkového dřeva, protože je nedostatek
protože je nedostatek dřeva napadeného kůrovcem a stále se hodí, nebo takhle, je dostatek smrkového dřeva právě napadeného kůrovcem, které se stále hodí na to palivové dříví. Jinak je trh se dřevem jeden velký trh s palivovým dřevem jako podřadným produktem na konci hodnotového řetězce, pokud jde o marketing produktu, tedy dřeva. Protože se jako palivové dřevo nepoužívá kvalitní bukové dřevo a z pohledu lesního hospodáře jde o nejnehospodárnější komoditu. Navíc od vypuknutí krize na Ukrajině nebyly žádné dodávky dřeva z Ukrajiny, Běloruska a Polska. V neposlední řadě proto, že dodávky již nebyly rentabilní kvůli vysokým cenám pohonných hmot. Nyní, jak říká Schmalenburg, mnoho obchodníků se dřevem nakupuje kulatinu z německých lesů a soutěží s výrobci dřevěných štěpků, dřevotřískových desek a nábytku. Trh je v podstatě prázdný. Jako palivové dříví se používá především buk, dalšími druhy jsou smrky, duby, jasany a ovocné stromy. A pozor, na internetu se objevují kriminální obchodníci. Energetickou krizi v současnosti využívají i kriminální obchodníci na internetu. Palivové dříví nabízejí proti platbě předem v takzvaných falešných obchodech. Dřevo potom nedodávají a využívají tím tísni zákazníka. Schmalenberg v zásadě nepředpokládá, že by se trh s palivovým dřevem srovnal na úroveň, na kterou je zvyklý, nebo na kterou jsme všichni byli zvyklí. Ale také neočekává, že by trh nějakou cenu přijal, protože topit dřevem je už dražší než plynem. Kromě toho existuje odpovídající právní úprava, aby se zabránilo takzvanému jemnému prachu, který v budoucnu trvale omezí spalování palivového dřeva. Tedy ta právní úprava samozřejmě. No a teď si něco povíme o elektrárně v překladu černá pumpa, Black Pump. Podobný obrázek se objevuje na trhu hnědého uhlí. Elektrárna Black Pump společnosti Lausitz Energie Kraftwerke AG u Šprembergu v Německu tedy v posledních měsících natolik opotřebovala své systémy, že byly v červenci na 2 týdny odstaveny z důvodu údržby. Po uhelných briketách je velká poptávka, to říká Thoralf Schimmer, mluvčí elektrárny. A dodává, že v současné době existuje větší poptávka, než jsou schopni dodat železárnám, prodejcům paliv a průmyslu. V říjnu loňského roku k ním přišla obrovská vlna, jak říká Schirmer. Lignitové brikety se spalují především v oblasti Berlína a v nových spolkových zemích. Stále existují některá z odpovídajících kamen na uhlí. Pro koncové spotřebitele je obzvláště obtížné získat uhlí. Rodinný dům potřebuje v průměru 1 až 2 tuny hnědého uhlí, aby bezpečně přečkal zimu. Na to ale musí lidé sáhnout velice hluboko do kapsy. Například prodejce palivového dřeva Paligo Abholmarkt v Bischofswerdě nabízí paletu hnědouhelných briket Rekord, tak se jmenují, což odpovídá 1 tuně za neuvěřitelných 1689 eur. To je něco kolem, tuším, 40 tisíc korun v přepočtu. Při 2 tunách by to byla roční spotřeba uhlí v přepočtu 3378 eur. Elektrárna Black Pump však stále nabízí řadu hnědouhelných briket Rekord ve svém internetovém obchodě briketrekord.de za 549 eur, pokud ovšem jsou ještě skladem. Vzhledem ke zvýšeným cenám bude moci elektrárna Black Pump v blízké budoucnosti se svými rekordními, to je podle názvu, briketami za předpokladu povolení k výrobě vysát zvláště velké množství uhlí. Protože konkurenční RWE z rýnské hnědouhelné těžební oblasti ukončuje výrobu briket Union v rámci postupného vyřazování uhlí. To znamená, že hnědouhelná elektrárna Black Pump se svými rekordními briketami zůstává posledním mohikánem mezi evropskými výrobci hnědouhelných briket.
A máme tady další zprávu z Německa, která se týká i české Škodovky například, protože německé automobilky musí opět omezit výrobu. Podle institutu IFO se obchodní situace německých výrobců automobilů velice zatáhla. Rostoucí náklady již nelze přenést na zákazníky. Obchodní situace německých výrobců automobilů se na začátku druhé poloviny roku zhoršila. Odpovídající barometr klesl v červenci o 1,9 až bodu, jak ve středu oznámil Mnichovský institut IFO ve svém měsíčním podnikovém průzkumu. Zdá se, že možnost výrobců automobilů přenést rostoucí náklady na materiál na spotřebitele dosáhly svého limitu. To řekl Oliver Falk, vedoucí střediska IFO pro průmyslovou organizaci a nové technologie. Barometr cenových očekávání klesl na 38,6 bodu ze 73,1 bodu, jak byl v červnu. Zároveň se snížila zakázková náročnost výrobců automobilů. Výrobci také omezili svou výrobu. Obavy z možného nedostatku plynu a pokračující pandemie, oslabená čínská ekonomika jako důležitý zahraniční trh ovlivňují budoucí podnikání výrobců automobilů. To řekl Falk. Obchodní očekávání se odpovídajícím způsobem zhoršila z plus 10,1 bodu na minus 6,5 v červenci. Dodavatelé také nadále hledí do budoucnosti pesimisticky. Dodavatelé by byli tvrdě zasaženi případným přídělovým systémem plynu, zejména v případě energeticky náročných předproduktů pro výrobce. No a to se týká právě zejména České republiky. Očekávají, že budou muset svou produkci dále snižovat. Mnichovská automobilka BMW se po nárůstu prodejů ve druhém čtvrtletí připravuje na úplně opačnou situaci. Obchodní podmínky pravděpodobně zůstanou obtížné i ve druhé polovině roku, jak uvedla společnost minulý týden. Růst inflace a úrokových sazeb, které budou v příštích měsících nadále utvářet makroekonomické prostředí, bude mít dopad na poptávku. V souladu s tím lze očekávat, že nadprůměrně vysoké nahromadění zakázek, zejména v Evropě, se ke konci roku normalizuje. A další zpráva je taky z Německa a taktéž se nás týká, ta se zase týká potravinářského průmyslu, protože ten je v největší krizi za posledních 70 let. Německý potravinářský průmysl se ocitá v největší krizi za posledních 70 let. Všechny vážné problémy způsobila jen a pouze politika. Německý potravinářský průmysl se ocitá v největší krizi za posledních 70 let, to řekl Christoph Minhof, generální ředitel Německé potravinářské asociace a Spolkového svazu německého potravinářského průmyslu, mluvčí společnosti Heilbronner. Minhof jako příčiny uvedl neúrodu, problémy s dodávkami související s koronou, válku na Ukrajině a možný nedostatek plynu. A všichni jsou ovlivněni. Celý potravinářský hodnotový řetězec, logistika a doprava, dodavatelská odvětví a obalový průmysl. Minhof vyzval spolkovou vládu, aby urychleně přišla s pracovním plánem pro stabilní dodávky energie. Preventivní protest podal proti úvahám o přednostním zásobování výrobců základních potravin a zemědělců v případě nedostatku plynu, ale uzavření plynových kohoutů cukrářskému průmyslu nebo pivovarů. Tak, debata o systémové relevanci v potravinářském sektoru je nevýslovná, to řekl Minhof. Urychleně bych poradil politikům, aby tak masivně nezasahovali do trhu a zaštítili spotřebitele tak, že stát bude rozhodovat o tom, co ještě smíme jíst a co ne, a o tom, kdo může dál pracovat a kdo si může nechat ztratit zaměstnání. Celý sektor je systémově důležitý.
takže místo zvažování, kdo si zaslouží dodávky energie a může s ní přežít a kdo ne, by se ti nahoře měli konečně postarat o to, aby tato otázka ani nevznikla, protože budeme mít k dispozici dostatek plynu. Konec citátu. Více než 5 milionů lidí pracuje v potravinářském průmyslu v Německu. Nechci, aby se někdo z nich musel bát o svou práci kvůli politické strategii, která nefunguje. Tolik Minhof. Jak enormně závislé je Německo na ruských surovinách, tak to si povíme nyní. Berlín se zoufale snaží snížit svou závislost na ruských zdrojích. Náhrada zemního plynu není jediným problémem. Z Ruska pocházejí i další důležité suroviny a ne všechny se dají jednoduše nahradit. Po desetiletí získávalo Německo suroviny z Ruska, ale nyní jsou vztahy mezi oběma zeměmi na novém minimu, a to kvůli konfliktu na Ukrajině. Německá vláda se zoufale snaží snížit svou závislost na ruských zdrojích. Náhrada ruského zemního plynu není jedinou starostí německé ekonomiky. Z Ruska v současnosti pocházejí i další suroviny, důležité pro průmysl a zemědělství. A ne všechny lze snadno nahradit. V Německu začíná chvění před další zimou, a to již nyní v létě. Vzhledem k napjaté situaci na trhu s plynem se země Evropské unie právě dohodly na plynárenském nebo plynovém nouzovém plánu, o kterém si budeme mimochodem povídat v další hodině, který počítá s rozsáhlými úsporami ve všech zemích. Hašteření o dodávky zemního plynu opět jasně ukazují, jak je Německo závislé na dodávkách surovin z Ruska. Fosilní paliva jsou jen částí problému. Průmysl a zemědělství jsou také závislé na dovozu z Ruska, který není vždy snadné nahradit jinými obchodními partnery. Rusko je ve skutečnosti pro Německo poměrně malým obchodním partnerem. Podle informační služby Německého ekonomického institutu IVD směřovalo v roce 2021 do Ruska pouze 1,9% německého exportu. To znamená, že Rusko je teprve pátým nejvýznamnějším odběratelem německého zboží mimo Evropskou unii. Naproti tomu dovoz z Ruska činil pouze 2,7%, což odpovídalo celkové hodnotě kolem 33 miliard eur. Pro srovnání, většina zboží dovezeného do Německa pochází z Číny, a to v celkové hodnotě kolem 142 miliard eur. Tato čísla jsou ale klamná, protože Německo dováží především suroviny a produkty, které jsou na začátku hodnotového řetězce. Dotčen je zejména chemický a petrochemický průmysl, zpracovatelský průmysl, dřevospracující a papírenský průmysl, zpracování kovů, no a samozřejmě i zemědělství. Zde tvoří přibližně třetinu dovozu z Ruska energetické produkty a dvě třetiny ostatní suroviny, chemikálie a kovové výrobky. V den vypuknutí ukrajinského konfliktu zveřejnil Spolkový statistický úřad údaje o zahraničním obchodu s Ruskem za rok 2021. Podle něj asi dvě třetiny dovozu z Ruska tvořily zemní plyn a ropa. Tyto dovozy dosáhly hodnoty 19,4 miliardy eur. Kromě toho Rusko do Německa dodávalo hlavně kovy, a to v hodnotě 4,5 miliardy eur, ropu
a koksárenské produkty v hodnotě zhruba 2,8 miliardy eur. No a v neposlední řadě i uhlí v hodnotě 2,2 miliardy eur. Od vypuknutí konfliktu na Ukrajině se však situace drasticky změnila. Německý ministr hospodářství Robert Habeck 26. dubna oznámil, že Německo se brzy stane zcela nezávislým na dovozu ruské ropy. Vláda také začala konfiskovat elektrárny vlastněné Rusy. 4. dubna německé ministerstvo hospodářství zabavilo zásobník plynu, který patřil dceřiné společnosti Gazpromu, a svěřilo jej pod správu spolkové agentury pro sítě. Kromě toho se znovu a znovu diskutuje o vyvlastnění nejvýznamnější rafinérie Rosneft v Německu v braniborském městě Schwedt. Dovoz výrazně poklesl v důsledku rozsáhlých sankčních balíčků ze strany Evropské unie a politické snahy snížit závislost na ruských energetických produktech. Evropská unie již uvalila na Rusko ropné embargo a podle zpráv německé veřejnoprávní televize, respektive jejího pořadu Tagesschau, v současnosti zvažuje úplný zákaz dovozu ruského černého uhlí. Německo proto od začátku konfliktu snížilo podíl svého dovozu ropy z Ruska z 35% na 12%. Dovoz černého uhlí klesl z 50% na 8%. Podle Spolkového statistického úřadu bylo uhlí nejdůležitějším zdrojem energie pro výrobu elektřiny v roce 2021. Největšími odběrateli ruského černého uhlí tak byly energetické společnosti a nyní překvapivě RWE, Uniper a ENBW. Německo od roku 2018 černé uhlí netěží, ale poměrně snadno dokáže nahradit ruský dovoz dovozem z Austrálie, USA a Číny. Průmyslové kovy tak ty jsou druhým nejvýznamnějším dovozem z Ruska. Německý průmysl je kromě fosilních paliv závislý především na ruských kovech. Podle studie německého ekonomického institutu IV pocházelo přibližně 40% veškerého dovozu niklu v roce 2019 z Ruska. Rusko je významným dodavatelem niklu nejen pro Německo, ale pro celou světovou ekonomiku. Země zajišťuje 10% celosvětového vývozu niklu, což ji řadí na třetí místo. Alternativními obchodními partnery by byly Indonésie, zhruba ze 17,5% a Kanada ze zhruba 11,8%, které obě exportují ještě více niklu než Rusko. V současné době je však Evropská unie zapojena do obchodního sporu s Indonésií. Země zastavila vývoz niklu v roce 2020, což přimělo Evropskou unii, aby podala stížnost u Světové obchodní organizace. Verdikt v případu se neočekává ale dříve než až koncem roku 2022. Kromě toho Německo nakupuje velké množství paládia a chromu z Ruska. Paládium se používá při konstrukci autokatalyzátorů, dále v chemickém průmyslu a v elektrotechnice. Chrom se používá hlavně při výrobě nerezových ocelí, chemikálí a pigmentů. Podle studie IV pochází asi 25% německého dovozu paládia a asi 20% dovozu německého chromu z Ruska. Rusko zajišťuje asi 20% veškerého exportu paládia a asi 6% veškerého exportu chromu do celého světa. Potenciálními obchodními partnery, kteří by
mohly nahradit ruský dovoz, by byla Velká Británie, USA a Jižní Afrika pro paládium a Jižní Afrika, Kazachstán a Indie pro chrom. Teoreticky by podle analytiku IV mohlo být paládium také nahrazeno platinou v mnoha průmyslových procesech, ale pouze za výrazně vyšší ceny. No a německé zemědělství je taktéž závislé na ruských hnojivech. Rusko hraje důležitou roli i pro německé zemědělství, protože země je významným vývozcem hnojiv. Podle zprávy Organizace spojených národů pro výživu a zemědělství FAO bylo Rusko v roce 2021 největším světovým vývozcem dusíkatých hnojiv a druhým největším vývozcem potašových a fosforových hnojiv. Po vypuknutí konfliktu na Ukrajině zavedlo Rusko zákaz vývozu dusíku, fosforu a potaše. Naprostá většina evropských zemědělců se v konvenčním zemědělství spoléhá právě na tato tři hnojiva. Ty mají zkratku NPK. Dusíkaté hnojivo se vyrábí z amoniaku. Naproti tomu při výrobě čpavku tvoří potřebný zemní plyn téměř 80% nákladů. Vysoké ceny plynu způsobily, že cena dusíkatých hnojiv explodovala ještě před ruským zákazem vývozu. Zákaz vývozu situaci německým zemědělcům ještě zhoršil. Loni jsme byli schopni koupit hnojivo, které stálo polovinu toho, co jsme zaplatili letos. To řekl pro Deutschlandfunk Volker Hahn, zemědělec z regionu Hannover. Kdo bude muset letos na jaře znovu koupit hnojivo, zaplatí 4x až 5x tolik. Dovoz ruských hnojiv již značně stížily sankce vůči ruským bankám. Od unijního sankčního balíčku ze začátku dubna je dovoz z Ruska zcela zakázán. Hnojiva není snadné nahradit, protože další vývozci hnojiv také zakázali vývoz kvůli hrozící celosvětové potravinové krizi. Mezi nimi je Čína, která zavedla zákaz vývozu hnojiv, aby si zajistila domácí sklizeň obilí. Draselná a fosforečná hnojiva lze vyrábět pouze s využitím přírodních ložisek těchto surovin a značná část z nich je překvapivě právě v Rusku. Na druhou stranu by si Německo mohlo vyrobit dusíkaté hnojivo i samo, i když k tomu zemědělství potřebuje zemní plyn. V případě hrozícího nedostatku plynu proto sdružení vyzývá k upřednostnění zemědělství, aby bylo zajištěno zásobování potravinami. Podle Německého svazu farmářů DBV je dodávka hnojiv stále zaručena krátkodobě, ale za velmi přemrštěné ceny. Tak, to byla dlouhá zpráva týkající se závislosti exportovaných, nebo řekněme importovaných komodit z Ruska do Německa. A opravdu tady s nám z toho vyplývá, že se nejedná jen o zemní plyn, ale jde o uhlí, o drahé kovy, o hnojiva. A pokud, jak jsme se právě dozvěděli, jsou tyto komodity zablokovány, tak můžeme počítat s velice, řekněme, hodně velkou krizí. Já jenom připomenu, že právě prezident německého sdružení těch zemědělců, myslím, že to bylo minulý nebo předminulý týden, právě prohlásil, že nebude-li zemní plyn, tak nebude mlíko a nebude vůbec nic. A nyní se podíváme opět na světově proslulou turbínu pro plynovod Nord Stream 1. Kancléř Scholz totižto společně s
mediálními zástupci tuto plynovou turbínu navštívil. Spolkový kancléř Olaf Scholz navštívil notoricky známou plynovou turbínu s velkolepým mediálním vstupem, ve kterém tvrdí, že odhalil takzvaný Putinův bluf. Gazprom s tímto výrokem samozřejmě nesouhlasí. Umístění plynové turbíny pro Nord Stream 1 bylo dlouhou dobu velkou neznámou. Spolková vláda se k tomu také několik týdnů nechtěla vyjadřovat a ani se nevyjádřila. Spolkový minister hospodářství Robert Habeck nedávno řekl, že věděl, kde se turbína nachází, ale že to prostě neřekl. Kancléř Olaf Scholz nyní prohlásil turbínu za nejvyšší prioritu a navštívil ji společně se zástupci médií. Scholz nepřímo obvinil Rusko, že používá záminky pro nedostatek dodávek plynu. Turbína pro plynovod Nord Stream 1 může být použita kdykoliv a může být dodána. To řekl Scholz ve středu při návštěvě energetické a technologické skupiny Siemens Energy v Mülheim an der Ruhr. Stroj je tam dočasně uskladněn na cestě z Kanady do Ruska. Habeck nyní oznámil, že jednotka, tedy ta turbína, je v Německu od 18. července. Turbína tam je, dá se dodat, jen někdo musí říct, že ji chce. Pak tam bude velmi rychle. To zdůraznil Olaf Scholz. Dopravě plynu Nord Streamem 1 pak nebude stát nic v cestě. Je zřejmé, že nic, absolutně nic nestojí v cestě další přepravě této turbíny a její instalaci v Rusku, dodal ještě k tomu Scholz. Turbína je nejen v perfektním stavu, ale proti jejímu používání neexistují žádné takzvané plynové sankce. S ohledem na ruskou válku na Ukrajině je však potřeba si uvědomit, že vždy mohou existovat jakékoliv předstírané důvody, které vedou k tomu, že něco prostě nefunguje. To uvedl kancléř. Scholz také řekl, že na Nord Stream 1 je značná kapacita o možnosti splnit všechny kontrakty, které Rusko uzavřelo pro celou Evropu, není nouze pomocí tohoto ropovodu a ropovodu Ukrajina, který je rovněž stále v provozu. Nemělo by se zapomínat, že stále existuje potrubí přes Bělorusko a Polsko, které je v provozu desítky let. Samotné Rusko se rozhodlo schválit plynovod. Naskýtá se zde samozřejmě otázka viny. Od června Rusko omezilo dodávky plynu přes Nord Stream 1. Energetická společnost Gazprom to zdůvodnila chybějící turbínou. Je důležité, aby se vytvořil tlak potřebný k čerpání plynu. Gazprom opakovaně obvinil svého smluvního partnera Siemens Energy, že nezaslal potřebné dokumenty a informace k opravě stroje. Siemens Energy obvinění odmítá. Rusko svůj názor ve středu zopakovalo. Turbína je nyní v Německu, ale Gazpromu jako vlastníkovi stále chybí potřebné doklady, jak řekl podle agentury Interfax mluvčí Kremlu Dmitrij Peskov. Generální ředitel Siemens Energy Christian Bruch v Mülheimu řekl, že opravená turbína byla ve skutečnosti určena pouze k reinstalaci, a to v září. Na kompresorové stanici Portovaja stále existuje identický náhradní díl, který tam je a mohl by být nyní instalován. Gazprom to však obvykle dělá, až když je další náhradní díl na cestě. Z našeho pohledu je vše, co se dá udělat, připraveno. Člověk se snaží každý den dát Gazpromu jasno.
Stále probíhá dialog s Gazpromem a stále se vyjasňují otázky, co vlastně chybí a co ne. To prohlásil generální ředitel Siemens Energy. Turbíny pohánějí kompresory, které vytvářejí tlak potřebný k přepravě plynu potrubím. Podle Brucha je v Portovaja kromě dvou menších turbín 6 velkých turbín pro obě linky Nord Stream 1. Potřebujete 5 těchto turbín, abyste vyrobili 100% energie. Jeden z nich dnes běží, proto jsme na 20%. Z technického hlediska nedokážete pochopit, proč by neměla být žádná provozní připravenost. Svou návštěvou v Mülheimu chtěl debatu demitizovat, jak řekl Scholz. Myslel si, že by to mohlo dávat velký smysl, když se na to společně podíváme, aby jsme viděli, že to opravdu existuje, je to tady a je to připravené k instalaci. A mimochodem, ve světě, ve kterém dnes žijeme, je docela snadné jej přepravovat. Jen jedna osoba musí říct, prosím, pošlete nám ji. Konec citátu Olafa Scholze. A nyní se přesuneme do Maďarska a do České republiky. Maďarsko totiž umožňuje firmám platit daně v eurech a dolarech. Maďarsko chce firmám umožnit platit daně v eurech a dolarech. Na pozadí toho je tvrdý kurz Evropské unie, který zemi přinesl ekonomické problémy. S ohledem na rostoucí devalvaci své národní měny chce Maďarsko přijmout i firemní daně v eurech a dolarech a mohlo by si tak zlepšit své devizové rezervy. Ministr financí Mihály Varga v sobotu na Facebooku inzeroval, že by si firmy s tržbami v cizích měnách mohly takto zjednodušit účetnictví. Forint v posledních měsících dále klesal, což znamená, že dovozy do Maďarska mají tendenci zdražovat. Kurz přidal mimo jiné i spor Maďarska s Evropskou unií o finanční pomoc. Maďarsko také trpí vysokou mírou inflace. Česká republika již v červnu oznámila, že od roku 2024 umožní svým firmám platit daně v eurech. Ministr financí Zbyněk Stanjura tehdy agentuře Reuters řekl, že by to mohlo vést i k tomu, že země vydá více dluhopisů ve společné měně. Takže tady je jasné, že Fialova vláda se už chystá opět brutálně zadlužovat Českou republiku. Analytik David Németh z K&H Bank maďarské plány vysvětlil. Firmy by s ním mohly ušetřit poplatky za konverzi. Vláda chce pravděpodobně také zvýšit devizové rezervy, řekl. I když bude na podzim dosaženo dohody s EU o lidských právech a demokratických standardech, do konce roku pravděpodobně nebudou k dispozici žádné významné finanční prostředky z Evropské unie. Je to snadný způsob, jak získat devizy, aniž byste museli vydávat dluhopisy v cizí měně, řekl Németh. Tato měna by pak mohla být také použita k obsluze odpovídajících státních dluhopisů, které jsou již v oběhu. Maďarsko a Česká republika patří mezi 8 členských států Evropské unie, které euro ještě nepřijali. Zatím k tomu nestanovili konkrétní datum. Podle expertů by povolení plateb daní v eurech přesto obě země více integrovalo do eurozóny. Pokud bude stále více účastníků trhu potřebovat pouze euro, význam forintu se sníží, řekl Németh ke konkrétním důsledkům pro Maďarsko. To také znamená přiblížit se k eurozóně bez zavedení eura. Ekonomiky obou zemí jsou orientovány na export, tedy Maďarsko a Česká republika, který má tendenci těžit ze slabých národních měn. Závody německých automobilek jsou například právě v Maďarsku. Tak a nyní se zůstaneme ještě, protože si něco povíme o tom, jaké vlastně konflikty
jsou mezi Evropskou komisí a Maďarskem, a nejen Maďarskem, ale také třeba Polskem. Evropská komise zintenzivňuje spor s Polskem a Maďarskem a zahájila několik řízení. Evropská komise prosazuje řízení proti Varšavě ve sporu o polský právní stát. Jak bruselské úřady oznámily, zahájili další krok v takzvaném přestupkovém řízení proti Polsku. Polsko má nyní 2 měsíce na to, aby reagovalo na prohlášení Bruselu a rozptýlilo tamní obavy. V opačném případě by Evropská komise mohla zažalovat zemi u Evropského soudního dvora. Mohlo by dojít k finančním sankcím. Jako strážce smluv Evropské unie je Evropská komise odpovědná za sledování toho, zda země dodržují právo Evropské unie. V jiných zemích a oblastech se ale komisaři tak pečlivě nedívají, například na finanční trh. Nikdo tam už nedodržuje žádná pravidla, jak nedávno oznámila například francouzská vláda. Francouzský ministr financí Bruno Le Maire klasifikuje dluhová pravidla Evropského paktu stability jako již nerelevantní. Pravidla paktu byla mimo jiné podmínkou pro vstup Německa do EU. Pravidla eurozóny o maximálních úrovních dluhu, zakotvená v takzvaném paktu stability a růstu, již nejsou v éře koronavirové pandemie, války a vysoké inflace relevantní. To řekl Le Maire listu Financial Times. Pravidlo dluhu je zastaralé, jednoduše proto, že mezi různými zeměmi měnové unie existují více než 100% rozdíly úrovně dluhu. Ve skutečnosti pravidla v posledních letech stejně nedodržuje většina zemí eurozóny, často ani samotné Německo. Le Maireova definice zastaralého proto obstojí při zkoumání reality. Na pozadí pátečního rozhodnutí je několik rozsudků polského ústavního soudu, které podle Evropské komise porušují mimo jiné přednost práva Evropské unie a závaznost rozsudku Evropského soudního dvora. Úřad rovněž vyjádřil vážné pochybnosti o nezávislosti a nestrannosti ústavního soudu. Mimo jiné jde o nález ústavního soudu ze začátku října 2021, podle kterého nejsou části unijního práva kompatibilní s polskou ústavou. To zpochybňuje základní kámen evropského právního společenství, že právo Evropské unie má přednost a je nadřazeno nad vnitrostátním právem. Již v červenci 2021 polský soud rozhodl, že použití soudních příkazů Evropského soudního dvora týkajících se soudního systému země je neslučitelné s polskou ústavou. No a žaloba jde také proti Maďarsku. Evropská komise také dvakrát žaluje Maďarsko u Evropského soudního dvora kvůli údajnému porušení práva Evropské unie. Na jedné straně jde o zákon omezující informace o homosexualitě a transsexualitě, jak úřad v pátek oznámil v Bruselu. Druhý případ se týká kroků maďarských úřadů proti nezávislé rozhlasové stanici Klubrádio. Zákon vstoupil v platnost v červenci 2021. Zakazuje publikace přístupné dětem, které zobrazují neheterosexuální vztahy. Zakázána je také reklama, ve které se homosexuálové nebo transsexuálové objevují jako součást normálnosti. Sám Orbán jakoukoliv kritiku nových pravidel odmítl a tvrdí, že ve skutečnosti hájí práva gejů. Evropská komise je však toho názoru, že zákon diskriminuje menšiny mimo jiné na základě jejich sexuální orientace a genderové identity a porušuje základní práva a hodnoty EU. Přesně před rokem zahájil úřad proti Maďarsku takzvané přestupkové řízení. Budapešť mezitím obavy ale neutlumila. Totéž platí pro žalobu proti klubovému rozhlasu.
Stanice byla nucena ukončit vysílání na rádiových FM frekvencích v únoru 2021, protože vládní mediální agentura neobnovila vysílací licenci. Od nástupu premiéra Orbána do úřadu v roce 2010 je soukromá vysílací společnost pravidelně vystavena údajným represím ze strany mediálních orgánů. Mimo jiné směl před odebráním licence vysílat pouze v širší oblasti Budapešti. V současné době vysílá toto klubové rádio svůj program pouze přes internet, i když s mnohem menším dosahem. Evropská komise zdůvodnila žalobu Evropského soudu tím, že Maďarsko aplikovalo pravidla pro prodloužení vysílací frekvence nevhodným a diskriminačním způsobem. Tak, a co nám vyplývá tady z toho příspěvku, že porušování evropského práva, pokud se jedná o peníze, tak je v pořádku, ale pokud se jedná o takzvaná lidská práva a podobné, anebo vnitrostátní právo, tak je to samozřejmě, špatně. Asi by to možná mělo být naopak, nevím, nechám na posouzení vám. Tak a my se podíváme do Holandska, protože tam to opravdu vře a hoří, a to ne kvůli požárům lesů, ale kvůli tamním zemědělcům. Zprávy a obrázky nebo videa, která se do českého mainstreamu a vůbec do západního mainstreamu moc nedostanou, jsou to obrázky demonstrací holandských zemědělců, kteří velmi demonstrují právě v Holandsku už několik dní a samozřejmě se svými protesty nepřestávají. Vyvlastnění zemědělců pomocí ekologických předpisů. Protesty zemědělců v Holandsku z tohoto důvodu právě nadále pokračují. Zemědělci v Holandsku už týdny protestují proti vyvlastnění jejich vládou. Vládní kroky v Hágu připomínají velké kolektivizace v Sovětském svazu. Farmáři mají být vyhnáni ze svých farem a polí pro údajně dobrou věc. Jen v dnešní době neslouží vyvlastňování jako záminka budování socialismu, ale jako takzvaná ochrana životního prostředí. Ministerstvo zemědělství, tedy to holandské, za účelem snížení emisí dusíku a čpavku stanovilo nové a výrazně nižší limity, které většina zemědělců prostě nedokáže splnit. V důsledku toho musí svá hospodářství prodat nebo jsou vyvlastněni, protože překračují stanovené limity. Na druhou stranu farmáři vycházejí do ulic. Poté, co policie nedávno těsně střelou minula protestujícího farmáře v Herneven u Groningenu, pravicově liberální Rutteho vláda se drží svého kurzu a zaujímá dvojí přístup. Na jedné straně jsou vyvlastňováni zemědělci, kteří nedokážou dodržovat ekologické předpisy. Na druhé straně velcí investoři skupují pozemky, aby zakládali osady pro ubytování například migrantů. Mezi kupci pozemků je samozřejmě spoluzakladatel Microsoftu a vítěz covidové pandémie Bill Gates. Poté, co se protesty znovu rozhořely, napsal premiér Rutte na konci července zemědělcům na Twitteru. Cituji. Protesty malé skupiny farmářů na dálnici včera a dnes ráno jsou nepřijatelné. Zaměřovat se na ostatní, poškozovat naši infrastrukturu a ohrožovat lidi, kteří pomáhají s úklidem, je za hranou. Rutten také zemědělcům vyhrožuje. Tyto životu nebezpečné činy musí přestat.
Ministři a já jsme v úzkém kontaktu a podporujeme policii, která ze všech sil pracuje na omezení důsledků těchto protestních akcí. Tak a protože tady máme 20. hodinu tedy, tak já si další zprávy nechám do další vysílací hodiny, protože my se tam budeme věnovat, nebo řekneme si tam jednu velice zajímavou zprávu. Ta se týká právě Ukrajiny a pozor, zejména pozemků na Ukrajině. Co s nimi se děje? To je velice zarážející a velice varovné. My si o tom všem popovídáme v dalším vysílacím blogu. Nyní si uděláme 15-minutovou přestávku a já se na vás budu za 15 minut těšit opět naslyšenou. Tak vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám u dnešního 3-hodinového vysílání studia Berlín Svobodného rádia a přeji vám pěkný a pokud možno příjemný večer. Já nevím, jak u vás, ale tady v Berlíně teďkon momentálně se schyluje k pěkný vichřici. Fouká tady velice silný vítr, dokonce na mobilní telefony chodí i SMSky s varováním před velkým vichrem, takže uvidíme, snad nám to tady neschodí internet nebo signál. Tak, já jak jsem v první části pořadu říkal, tak ještě mi tady zbyly dvě velice zajímavé zprávy. Ta jedna zpráva se týká Ukrajiny a je dost, řekněme, no dost zajímavá. Každopádně může být i odpovědí na to, proč nyní se začíná z národních nebo řekněme mezinárodních politických kruhů a z médií šířit kritika, a to dosti silná kritika na ukrajinského prezidenta Zelenského. Ale mám příjemnou zprávu, do vysílání se nám hlásí i Jirka Froněk, což je naprosto perfektní, takže já Jirkovi zavolám a budeme vysílat, nakonec se to podařilo ve dvou, to je paráda. Takže voláme Jirkovi. Tak, haló, slyšíme se? Ahoj, slyšíme. Tak, vydrž Jirko, prosím tě. Já tady budu muset jenom něco přenastavit rychle, takže protože tě slyším velice, velice tlumeně, chviličku vydrž. Tak. Tak, Jirko, jestli tě můžu poprosit něco nám říct. Ty brďo, já tě čověče tady skoro vůbec neslyším, což je teda... Oni ty technický problémy, no. Tak, ale už jsme je vyřešili, už tě slyším výborně. Já doufám, že tě posluchači taktéž dobře slyší, takže jsme to nakonec zvládli. Tak, výborně. Takže, Jirko a vážení posluchači, já jdu teda na tu zprávu týkající se Ukrajiny, protože ta je velice zajímavá. Jirko, dobře poslouchej a samozřejmě, že si ji společně rozebereme. 17 z 62 milionů hektarů je v rukou takzvaných kobylek. O co jde? Americké společnosti kupují třetinu rozlohy na Ukrajině. Vše zdražuje. Údajně i proto, že je nedostatek pšenice z Ukrajiny. Za to,
že její nedostatek prý může zlý Putin a válka na Ukrajině. Toto tvrzení však není zas až tak zcela správné. Zelenský totiž prodal téměř třetinu výměry na Ukrajině americkým společnostem. 170 tisíc kilometrů čtverečných, téměř třetinu obdělávané plochy, tedy orné půdy, získalo na Ukrajině za posledních 12 měsíců konzorcium mnoha amerických společností. Zelenský prodal těmto americkým společnostem 17 milionů nejlepší zemědělské půdy. Patří mezi ně známá a notoricky známá jména jako Cargill, DuPont a dceřiná společnost Bayer Monsanto, která byla zapojena do několika skandálů. Součástí konzorcia jsou i neméně notoricky známé takzvané kobylky. Tak se nazývají investoři, kteří rozbíjejí dříve existující struktury, aby vydělali skutečnou hotovost, jako například Vanguard, BlackRock a Blackstone. Podle zprávy srbských novin prodal Zelenský 170 tisíc kilometrů čtverečných úrodné půdy Ukrajiny výše zmíněným americkým společnostem s velkým ziskem na základě legislativy o pozemkové reformě, kterou sám inicioval. Před novým zákonem se cena za hektar půdy na Ukrajině pohybovala kolem 2 500 dolarů. I hned poté, co zákon vstoupil v platnost, cena vystřelila na ekvivalent zhruba 10 000 dolarů. 17 milionů akrů půdy za 10 000 dolarů za akr je pořádná suma. Nikdo však s jistotou neví, do kterých kapes šlo těchto 170 miliard amerických dolarů. Zelenský a jeho lidé takové dotazy důsledně blokují a západní média tomuto tématu nedávají široký prostor. To je stěží překvapivé, protože kdybyste šli a odhalili tyto činy, nemohli byste v uvozovkách zlého Putina mít odpovědného za nedostatek vína z Ukrajiny nebo za zvýšení cen pšenice. Zelenský si tento problém vytvořil sám a podezření, že si řádně nacpal kapsy, nelze odvrátit. V jedné z nejskorumpovanějších zemí planety by to nebylo přinejmenším vůbec překvapivé. A ještě k tomu dodám, že majetek ukrajinského prezidenta Zelenského se podle mediálních zpráv odhaduje na 580 milionů amerických dolarů. Jirko, co na to říkáš? No, na to není moc co říct. Já samozřejmě tohleto tak nějak můžu potvrdit. Jde vidět, že Ukrajina je řekněme ve výprodeji. Jo, a v podstatě se prodává absolutně všechno za nějaký jakoby směšný ceny. Jo. Když jsi mluvil o Zelenském, jestli se napakoval nebo nenapakoval, tak to samozřejmě nevím. Nicméně figuruje v těch Panama Papers, figuruje v různých kauzách o praní špinavých peněz, jo, a tak dále, prostě ulitých penězích. Druhá věc je, viděl jsem jakousi fotku, nevím, jestli je to úplně pravda, nebo jestli je to jenom nějaká konspirace, nebo opravdu jakoby nějaký kompro na něj, jo, že v podstatě jeho rodiče by měli žít údajně teda v nějaký vile v Izraeli u moře, jo, a vlastně mít tam vlastní bodyguardy, mít tam prostě ohromný majetky a tak dále, jo. Já jsem teda v médiích teda zprávu o jeho rodičích teda nenašel a je fakt, že jsem se ani nějak extra po ní nepídil, jo, ale samozřejmě, že z té Ukrajiny prostě strašně moc peněz, jo, díky tady té fuozovkách privatizaci, kterou jsme zažili i my. Víme samozřejmě, jak privatizace probíhala a co na ní bylo špatně,
jo, tak Ukrajinci si budou muset zvyknout to, že prostě ty pole, které budou obdělávat, tak nebudou jejich. Jo, že Ukrajinci jediný, co budou tak moci dělat, tak je ty pole obstarávat a tím jako by skončili. Jo, jako vlastnictví kort jako obilnice Ukrajiny, tak to prostě budou mít jenom minimálně. Nakousl si společnost Cargill. Já jsem o tom, myslím, že před minulý vysílání něco málo nakous, jo, tak zrovna společnost Cargill, jo, za poslední dva roky zvýšila své bohatství o 45%, jo, a za loňský rok, teda, tak to bylo dokonce 63%. Jo, je to prostě jejich nějaký nejlepší výsledek. No, budeť by ne, když přijedou vlastně do polorozvrácené země, kde prostě probíhá výprodej. Pak samozřejmě tyhle ty polnosti jsou za fůzovkách za babku, ale ta surovina z nich vzešla jako obilí, no tak ta má, že jo, na trhu úplně jinou hodnotu, nebo má prostě nějakou vlastní hodnotu, takže my se nemůžeme divit tomu, že prostě takovýhle americký nadnárodní společnosti, jako je tenhle ten Cargill, ostatně odněkač z Minnesoty, jo, každý si to může najít na internetu, to není nic, že jo, tajnýho, jo, a prostě tato má prostě obrovský, ale obrovský zisky, jo, a to především právě díky jakoby polím na Ukrajině a samozřejmě těch společností je tam víc, jo, co já teda vím, nebo jsem načetl, tak je tam i nějaký zemědělec, který prodal na Moravě svůj statek, prostě asi zbalil peníze, šel prostě hledat štěstí na Ukrajinu, což řekněme není úplně vlastenecký, jo, ale to je jedno, dobře, prostě udělal to, jo, a skoupil tam prostě velký polnosti a nějakým způsobem taky na tom rejžuje, jo, nejsem si úplně jistý, jo, jestli tyhle ty zisky pak i na té Ukrajině nějakým způsobem se odráží, jo, jestli jako tím Ukrajincům nějak extra pomáhá, nebo co se vůbec děje. Teď momentálně prostě na té Ukrajině probíhá chaos, jo, a nikdo neví pořádně, co je, co bude, co nebude, jo, takže je to taky pro ně riziko, jo, nicméně ale platí to, že opravdu ty nadnárodní společnosti se tam slítly jak hejno supů a prostě vyklovaly obilnici Evropy, jo, kterou teda Ukrajina byla, jo, společně samozřejmě s Ruskem, protože to území je daleko větší, jo, tady se nebudeme bavit jenom čistě jako o Ukrajině, ale prostě celá ta oblast je poměrně na tohle zemědělství v podstatě jak dělaná, je to prostě asi nějaký dar. Tak my víme, že v podstatě ono je to i jedním z těch bodů té šílené agendy udržitelného rozvoje. A my sledujeme v přímém přenosu, že tady se politicky rozvěřuje obrovská potravinová krize. Uměle. My to můžeme sledovat například teďkon v Holandsku a v tom, co se děje v pozadí. Já jsem hovořil v první části o těch protestech těch holandských zemědělců, kteří teda se tam s tím už vůbec nemažou. A ty protesty trvají už několik týdnů, přidali se k ním i zemědělci z Itálie, z Německa. A v podstatě jde o to, že díky těm emisním nařízením novým limitům, tak v podstatě Holandsko vyvlastňuje ty zemědělce a dokonce jim nechává i podepsat, že už v životě nebudou v zemědělství pracovat. A podobně. Tady přechází vůbec potravinářství opět do globálních rukou, do jedněch centralizovaných rukou, kde prostě nás budou tím, jak se říká, držet opět pod krkem. Jestli jsem to řekl dost pochopitelně.
A já přesně vidím, protože samozřejmě Ukrajina je významným exportérem obilí, že jo, pšenice a podobně, že tam se toho rádi zmocňují. A konec konců tomu nahrává i takový ty nápady, že teda krávy moc prděj, tak je vybijeme. A místo toho, a že nám tady v Mnichově v Německu už začínají vyrůstat farmy na červy, který budeme teda jako nucení jíst a podobně. Takže já jsem přesvědčený naprosto o tom, že tady jde o to získat kontrolu nad lidma právě prostřednictvím potravin. No, ono právě s těma červama je to v podstatě stejný i s různýma sýrama a s těmahle jakoby náhražkama. Vem si, že ty si koupíš nějaký sýr a pak zjistíš, že v podstatě není ani třeba z mlíka. Jo, že prostě je vyrobený z čehosi, jo, co nejseš ani schopný v podstatě identifikovat. Ale vizuálně to tak vypadá, řekněme, že díky chemii a tak dále to i tak chutná. A teď si představ, že ty si koupíš právě nějaký polotovar, viděl jsem nějaký hamburgery z těch červů nebo co, něco takovýho, jo, a ono na obalu by řekl člověk, že to je prostě hovězí maso. Jo, ale oni ti místo toho podstrčí nějaký jakýsi červy, jo. Já nevím, jak moc podle chuti to člověk pozná, ale řekněme si to na rovinu, jako díky té chemii, tak oni jsou schopní nás prostě zblbnout, že budeš jíst, jo, prostě nějaký žížaly a v domnění, že se jedná opravdu o hovězí maso, jo, což je prostě neuvěřitelný. A když my jsme se bavili o době covidový, že to byla prostě příležitost pro ten Great Reset, tak samozřejmě tato válka tak je příležitost právě pro veškerý ty nadnárodní podniky a miliardáře, který díky téhletý válce, jo, tak mají dokonalou příležitost pro svůj rozvoj. Tudíž jakoby pro rozvoj toho nového kapitalismu, o kterém jsme se bavili. Ne o kapitalismu tak, jak jej známe, jo, ale o tom kapitalismu právě třeba těch různých skupin, který to ovlivní. Jo, kapitalismu prostě zúčastněných stran. Ano, ano, je to tak. Jo. Jo, a čím víc prostě je zničeno a vydrancováno, tím víc se zvyšuje cena a snižuje mzda. Jo, a to se právě děje na Ukrajině. To je v podstatě jakoby takový sestručnění toho problému v tom zemědělství, o kterém jsme se bavili. Jo, ty lidi, nebo ty pacholci, řekněme, co tam dělají na tom poli, jo, a obstarávají to, tak ty samozřejmě dělají za nějaký úplně minimální mzdy. A v podstatě dneska by člověk řekl, že i v nelidských podmínkách. Jo. Já nevěřím tomu, že nějaký tamní ukrajinský člověk, co dělá na poli, tak si může nějak extra vyskakovat, že jo. Na rozdíl od těch, který jezdí v těch Teslách, jo, protože samozřejmě tam je taky velice jakoby vidět ten rozdíl, jo, že tam jsou prostě ty nejchudší a nejbohatší a ten střed je takovej nemastnej, neslaný, minimální. Jo. Je to přesně tak, jak to, Jirko, říkáš. My, když jsme tedy u té Ukrajiny a u Ukrajinců, tak já jsem nejdřív myslel, že to je vtip špatnej, ale není. Já jsem narazil na webových stránkách, které se jmenují ukrajinci.cz, na výzvu k demonstraci, která se má konat v Praze, a ten nadpis mě velice zarazil. Ten totiž to zní, je to tady. Český Majdan v Praze na Staroměstském náměstí 6. až 7. 9. A teď poslouchej, a posluchači, poslouchejte, za co oni budou majdanit, majdanovat. Za proaktivní zahraniční politiku proti agresivnímu vystupování Ruska na úrovni zahraničních politik Polska a pobaltských zemí,
za prosazení skutečných a silných sankcí proti agresivnímu chování putinskému režimu, přímou podporu ukrajinské armády, jako je výcvik, dodávky techniky a další pomoc dle požadavku ukrajinské vlády. A pozor, ten poslední bod je nejlepší. Další akce Medevac, ošetřování raněných Ukrajinců v českých nemocnicích. Já nevím, ale já když slyším slovo Majdan, já jsem mimochodem v Kyjevě byl v roce 2019 a byl jsem se podívat tam, kde se ten Majdan odehrál, tak se mi docela ježí kůže na těle. Mám z toho velice, řekněme, stísněný pocit, protože je to samozřejmě spojený se střelbou, s krveprolitím plus s následnými akcemi a událostmi, o kterých se nesmí mluvit. Takže já bych se tě, Jirko, chtěl zeptat, a je to i otázka na posluchače, co si o tomhle tom myslí, jak to třeba vnímají a jak vůbec vnímají celkově teďkon ten roztržený pytel těchto ukrajinských demonstrací, protože ono jich je teďkon několik za sebou a toto má být údajně nějaké vyvrcholení. Mně osobně se to ani z politického, ani z bezpečnostního hlediska absolutně nelíbí. Tak já mám jakoby stejnou anotaci u slova Majdan jako ty, jo. Je to prostě hořící náměstí, kde jsou zapálený pneumatiky a jsou tam stavený barikády, kdy nějaký vládní vojsko střílelo do lidí, jo, prostě nebyla to úplně veselá událost, asi stejně jako prostě pád Bastily nebo jakákoliv revoluce, která se kde odehrála, teda krom tý sametový samozřejmě, jo. To, jako, to byla parodie na revoluci, ale běžně tak, jak jako známe z historie, tak ty revoluce prostě takhle probíhaly, tak jak zrovna na té Ukrajině, jo. Nebudu řešit, jestli tu samozřejmě tu demonstraci nebo tohle to vyvolal někdo, jakože asi pravděpodobně jo, že ho v nějakém zájmu svrhnout tehda toho prezidenta, ale mně se nelíbí především to, že tenhle ten spor mezi Ukrajinou a Ruskem, tak se přesouvá jakoby do Prahy. Jo, jako kdyby Praha snad mělo být centrum pro řešení sporu mezi Ukrajinou a Ruskem. Jako, ať se na mě nikdo nezlobí, ale prostě pakliže jsou tady nějaký zbraně schopný nebo obrany schopný prostě Ukrajinci, no tak by měli mít poněkud jiný starosti, než demonstrovat v Praze proti, já nevím, jo, jestli jsem to dobře pochopil, proti Polsku a proti Rusku a že chceme jako přitvrdit sankce a že bychom měli tam na Václavském náměstí dělat sbírku na tanky, rovnou je teda vybavit a já nevím, co všechno, jo, ale dobře, když bychom nakrásně se tam na Václavském náměstí složili na tank, jo, a nějakým ho tam teda doručili, postavili, nevím, tak kdo v něm odjede? Jako ty Ukrajinci asi ne, že jo? Ty jako tady nejsou proto, aby jezdili s tankama prostě zpátky domů, že jo? Jo? To prostě tady vidíme, že tady ta část je tady prostě z nějakého úplně jiného důvodu, jo? A navíc místo toho, aby jako chlapi prostě šoupali nohama, proč nejsou doma, proč nebojují za vlastní zemi, tak oni tady pořádají demonstrace. Já samozřejmě proti tomu konec konců jakoby nejsem. Jo, každý má právo eventuálně se vyjádřit, každý má právo si tu demonstraci udělat. Ale já opravdu nevidím jeden jediný důvod, proč by tyhle ty demonstrace se měly odehrávat právě jako v českých městech. Jo? A v moravských a slezských samozřejmě. Jo, proč? Jako, já tomu fakt nerozumím. Jo? Buď to teda jako nejsou schopni to vysvětlit,
A nebo je to prostě nějaká účelovka jenom kvůli tomu, aby se rozmíchával dál spor prostě napříč státy Evropy. Protože vem si jednu důležitou věc. Oni budou, když už budou demonstrovat proti Rusku, no tak samozřejmě budou demonstrovat i proti Maďarsku, protože Maďarsko, že jo, tuhletu válku neřeší, protože Maďarsko řeší hlavně vnitrostátní politiku a ekonomickou politiku vlastních obyvatel, jo. To, že z Prahy se tady dělá nějaký centrum agrese, jakoby proti Rusku nebo obrany, to je úplně jedno, ať si to pojmenují, jak chtějí. Jo, tak faktem je, že Praha prostě se stává nějakým jakoby novým centrem pro ukrajinský odpor proti Rusku. A to si myslím, že z hlediska bezpečnosti a politiky, tak jak jsi říkal, tak taky není dobře. Jo, vzal jsem to sice trošku obšírněji, řekněme, ale jako to, co jsem vyjádřit chtěl, jsem vyjádřil. Ti, co poslouchají a rozumí tomu, tak jistě budou souhlasit, jo, že opravdu tohle není moc rozumný a není to správný hlavně. Tak já samozřejmě nespochybňuji ničí a nikoho právo na demonstrace, to je naprosto, to je naprosto jasný. Nicméně mě tady v tomhle tom případě dělají opravdu nervózním dvě věci. Za prvý, tahle demonstrace navazuje na předchozí demonstrace, které mají proběhnout. Mně to připadne už ne jako demonstrace, ale spíš jako mobilizace. Hmm. A tahle demonstrace má trvat celý víkend, má jet nepřetržitě. To je první věc, která mě u toho dělá znervozňuje. A druhá věc je ta, počet Ukrajinců, zejména mladých ukrajinských mužů, kteří v České republice jsou. A pozor, nejenom v České republice, ale my jsme byli včera, protože bylo strašný horko, tak jsme byli včera na takovém jednom umělém jezeře, kterých tady v Berlíně je teda spousta, to je snad jediná pěkná věc na Berlíně, kterou mám rád. A tam to byl samej mladý Ukrajinec, ale tam jich bylo stovky. Jo? Já to vídám i v Brně. V Brně slyšet češtinu, to je prostě zázrak na ulici. A to říkám jako naprosto vážně. A samozřejmě i lidé takhle, co mám ty zpětné vazby, tak vůbec v těch velkých městech je toho moc. A mě ten počet prostě už začíná děsit v souvislosti s takovýhlema akcema. Takže to jsem jenom k tomu chtěl v podstatě dodat. Takhle, já myslím, že v celku se na tomhle shodneme. Jo, samozřejmě všichni to bereme z nějakého úhlu pohledu, pro nás něco je prioritnější, něco jakoby nemá zas takovou prioritu, ale jakoby v důsledku opravdu se na tomhle, věřím, že všichni shodnou, jo, že prostě opravdu ti, co jakoby ještě nemají zakalenou mysl a mají jí, řekněme, otevřenou a dokážou jakoby střebávat ty informace a dění kolem sebe, protože opravdu vláda s Petrem Fialou a podobnýma lidma, řekněme, tak to jsou prostě jako zombíci, jo? To jsou prostě golemové, ty vůbec jako nevnímají vůbec žádnou situaci, stanovili si jeden cíl a prostě za ním jdou a nehledě absolutně na nic, jo, a to je prostě problém, jo, tady se vůbec nehledí na zájmy České republiky a vůbec na zájmy hlavně její občanů, jo, všechno se tady dělá jenom proto, aby se rozpoutávalo něco. Jo? A to je prostě špatně. Tak, já mám tady ještě jeden příspěvek, poslední, a potom dáme prostor našim posluchačům. Dnes ten prostor budou mít opravdu široký, protože, jak jsem na začátku vysílání říkal, tak vysílám dneska ne do 21. hodiny, ale do 22. hodiny. A to v důsledku toho výpadku středečního vysílání. Tak já jdu tedy k té poslední zprávě, taková kratší. Německo totiž to začalo dělat, řekněme, první takové správné a důležité kroky. První záložní uhelná elektrárna se je v Německu opět spuštěná.
Podle nového nařízení lze nedávno odstavené uhelné elektrárny připojit zpět do sítě jako rezervu, aby se v plynových elektrárnách spotřebovalo na výrobu elektřiny méně zemního plynu. V Dolním Sasku je opět spuštěna první záložní elektrárna. Od 14. července 2022 nová vyhláška umožňuje v Německu zprovoznění nedávno odstavených černouhelných elektráren z rezervy sítě. Tato vyhláška má pomoci šetřit zemní plyn, protože pak potřebujete méně zemního plynu pro plynové elektrárny. Takto ušetřený zemní plyn je pak možné dodávat do chemického průmyslu nebo využít k vytápění domácností. Jak informoval německý mainstreamový deník Spiegel, první uhelná elektrárna se nyní znovu spouští ze zálohy. Je to elektrárna Mérum v Dolním Sasku mezi Hanoverem a Braunschweigem. To jsou důležité kroky, protože pro Německo by byla velká úleva, kdyby se nyní prodloužila životnost i zbývajících jaderných elektráren. A já k tomu jen doplním, že německý minister hospodářství Robert Habeck už pomalu připouští, že se na konci roku ty tři zbývající jaderné německé elektrárny nevypnou. Ale samozřejmě Annalena Baerbock je zase na druhé straně proti. Oni se tam jsou zde v Německu politický třenice kolem toho. Uvidíme, na čem se nakonec dohodnou nebo nedohodnou. Tak, Jirko, co říkáš na to, že nám tady na jednu stranu tlačí Green Deal, likvidujou zemědělce, likvidujou úplně všechno na základě Green Dealu a na druhou stranu tady rozjíždějí opět, dávají do provozu uhelný elektrárny čmoudící. Já ne, že bych byl proti tomu, v této situaci je to samozřejmě, to považuji za naprosto logický a správný. Ale co říkáš těmto politickým krokům, který si absolutně protiřečí? Je to přesně tak. Já hlavně nechápu jednu důležitou věc. Proč, nebo kde se vzal ten boj proti jaderným elektrárnám? Jo, když si vezmeme ten dopad na životní prostředí, tak dobře, tak krom nějakého jaderného odpadu, v podstatě tato elektrárna nic jiného nedělá. Pakliže jo, tak ať mi to někdo řekne, ale nevím co. Jako, jo. Oproti právě těm uhelným, který to spalujou a samozřejmě má to vliv na životní prostředí. Jo? Takže ano, jak říkáš, je to úplně obráceně. A to, co se děje v Německu, že obnovujou zálohy a tak dále, prostě, že se snaží nějakým způsobem to dohnat, tak já si myslím, že to bude teda horko těžko možnost vůbec jakoby dohnat, ale na druhou stranu i při nakrásně, kdyby se to povedlo, že Evropa nebo Německo nebo větší část Evropy, to je jedno, včetně nás, dokáže tu samostatnost nějakým způsobem si na energetickém poli vybojovat, tak je tady další otázka, a to bych řekl, že je naprosto klíčová. Jsme schopní si tenhle ten systém ufinancovat? Jsou schopní průmysl a domácnosti za šestinásobné ceny těch energií jako přežít? Jo, rozumíme si. Jo, my tady jakoby řešíme druhotný problém. Jestli ty energie budeme mít, nebudeme mít, to je jako otázka. To nechme realitě. Jo, ale ta a priori, ta hlavní věc je ta, jestli jsme schopní tohleto ufinancovat, protože samozřejmě budoucnost měla být v jaderných elektrárnách. Místo toho, abychom ty jaderné elektrárny zdokonalili, zlepšili a více, řekněme, zabezpečili, tak místo toho tady pole, na kterým bychom měli pěstovat nějaké plodiny, popřípadě mít tam zvířátka, jo, tak tam vysazujeme jakýsi solární panely, mezi to nasázený vrtule, který v podstatě mají vliv na tamní klima,
jo, že v té oblasti, kde jsou ty vrtule, tak to klima je jiný. Jo, prostě buď to víc prší nebo míň prší, jo, spadne tam víc srážek, nespadne tam víc srážek. Já teď úplně přesně nevím tohleto do detailů, můžu to rozebrat, jaký to má vliv, jo, ale samozřejmě i ty vrtule, jo, prostě vyrábí se v podstatě z materiálu, který nelze ekologicky zlikvidovat. Je to úplně to samé, jako když nelze ekologicky zlikvidovat jaderný odpad. Jo, prostě ten se uskladní. Tyhle ty vrtule v podstatě taky se nezlikvidujou. Jo, ty se taky budou muset někam uskladnit. A teď si musíme ale srovnat to, kolik vyrobí taková vrtule a kolik vyrobí jaderná elektrárna. Já si myslím, že to musí být naprosto diametrální jako rozdíl. Jo, že prostě máme tady odpad buď takovej nebo makovej. Jo. Ale ten výsledný efekt je naprosto odlišný. Takže můj návrh, nebo vůbec jako návrh, jako to, co já si myslím, tak si myslím, že by bylo důležitý právě zdokonalení toho jaderného průmyslu nebo elektrárenství vůbec. Jo? Namísto toho tady zakládat malý doutnající ohýnky, jo, prostě v podobě nějakých jakýchsi uhelných elektráren. Já to nezatracuju, samozřejmě. Jsme zvyklí na uhlí, kort tady v naší oblasti. A nějakým způsobem to uhlí využíváme. Jo, nám prostě spoustu věcí. A jsme schopní samozřejmě na tom uhlí nějakým způsobem korigovat tu cenu. Jo, ale pakliže my se obětujeme pro tu Evropu a tak dále v rámci teda té evropské solidarity a spolehneme se na Německo, no tak v tom případě teda nehledejme si druhou, třetí práci, ale minimálně čtvrtou, a bude samozřejmě problém nakonec sehnat asi možná i ty svetry, protože nebude z čeho je plést, jo, a tak dále, jo, prostě je to obrovský problém. Já chápu, že tohleto téma je prostě složitý, nejenom pro nás, pro posluchače, jo, ono asi je to složitý i pro ty politiky, když tam sedí idioti, vysloveně, jo, který nejsou schopní si v podstatě udělat tým expertů, který by jim nějakým způsobem zpracovali nějaký data a jako negramotům vysvětlili, že prostě musíme jít tímto směrem. Musíme udělat to, abychom nějakým způsobem přežili a finančně tenhle ten problém energetický, na který jsme si před lety zadělali, tak prostě, aby jsme ho nějakým způsobem vybojovali, jo, a vyšli z toho nějak eventuálně nejlíp, jak to je možný. Jo, ale to bohužel se u nás neděje, jo, se podívejme, jo, nejenom teda na to Německo, stačí se podívat i k nám, teď je to v podstatě k smíchu, jo, prostě, jo, když to Maďarsko, no tak Maďarsko je jako dobrý příklad, jo, ty to prostě neřeší, řeknou, já nenechám zbankrotovat vlastní občany, to prostě řekne Orbán, já jako proto mám pochopení, protože každý normální člověk by měl proto pochopení, a řekne, já si nechám smlouvy s Ruskem. Mě to vůbec nezajímá, vaše nějaká válka, vaše nějaký konflikty, ty si bojujte sami, ale nebojujte si to v Maďarsku. Stejně tak, jako Praha by měla říct, nebo Praha, Česká republika vůbec by měla říct, nebojujte si vaše konflikty u nás. My musíme zajistit přece energii, musíme zajistit mír pro Českou republiku. My přece jako Česká republika nemůžeme zajišťovat tady nějaký jakýsi mír anebo válku mezi Ukrajinou a Ruskem. Teď to je absolutní nesmysl. Každý normální člověk tohle to chápe. Ale jak vidíš a posluchači můžou vidět, tak samozřejmě naše politická reprezentace budíš ničemu, tak to má úplně jinak nastavený. Jo. A opravdu s tím srovnáním s Maďarskem, tak jako mě až jako do breku, jak jsou schopní tady naše reprezentace obětovat vlastní lidi, naše děti, naše další generace, a vůbec si neuvědomují, co riskujou. Oni riskujou jakoby naší budoucnost. Jo. A pro koho?
jako pro nějakou sešlost, jako která si bude pořádat v Praze demonstrace, nebo různě v Čechách, teda jak jsi říkal, jo, jako proto, jako obětujou vlastní národ, nebo jako co čekají, že se stane. Samozřejmě, že tohleto vyvolá minimálně buď to teda jako odvetu, nebo aspoň nějaký politický rezumé. To znamená, že my budeme věčným nepřítelem, protože my z úhlu pohledu, asi zřejmě Ruska, tak budeme podporovat v podstatě i jejich nepřítele. I když to není náš spor přece. My se nebudeme jako Pavlačová bába míchat do cizích hádek. To ať si vyřešíte dva národy mezi sebou. My od toho tady nejsme. Tak Jirko, my už mezi ty nepřátelské země patříme, takže... Já vím, že jo, ale opravdu tohle je prohlubování toho problému. Budou to prohlubovat bohužel ještě hloubš. Nicméně jenom dodám, že my naštěstí v té otázce těch uhelných elektráren, tak my máme přebytky energie, což je naše velká výhoda, kterou bohužel politická reprezentace místo, aby ji využila v krizové době pro Českou republiku, tak ji zneužívá pro zájmy právě například Německa a Evropské unie a podobně. Nicméně já než přijdu ještě k poslední takový malinký zprávě, tak já zopakuju pro naše posluchače číslo do studia 608 065 958. Volejte, posílejte SMSky. Dneska máme samozřejmě větší čas i na vaše dotazy, takže určitě ho využijte, budeme rádi. Energetická krize, teď pomalu, ale jistě i potravinová krize a další krize, politicky uměle vyvolané, nejsou jediným problémem, který nás na podzim, nebo možná už za pár týdnů čekají. Je to i samozřejmě opět ta strašná pandémie. A já vám teď prozradím, co nás čeká velmi brzy. Protože německý ministr zdravotnictví Karl Lauterbach, tak tento Lauterbach samozřejmě už zveřejňuje kroky, které Německo podnikne tedy v rámci další pandemické vlny. A můžete, nebo já myslím, že vy, posluchači Svobodného rádia, už víte, že co se upeče v Berlíně, minimálně v rámci těch pandemických opatření, tak netrvá ani dva týdny a je to u nás. Takže dobře poslouchejte. Profesor Karl Lauterbach zveřejnil následující tweet. Nový návrh Infektionsschutzgesetz, to je zákon ochrany před infekcí, u nás se používá pro tento zákon výraz pandemický zákon, je hotov. A teď to dojmenovat. FFP2 respirátory od začátku ve vnitřních prostorách. Dále jsou zde výjimky vypsány. Důkaz, test, pozor, očkování, ale čerstvé očkování, anebo čerstvě vyléčen. Pokud někdo bude chtít jít do gastronomických zařízení, kulturní akce a podobně. No a pokud se zvýší incidence, tedy ty počty nakažených, tak FFP2 respirátory také venku, všude tam, kde nestačí odstupy a nejsou... nedají se tam uplatnit tedy ty,
ty 2 metry, nebo já nevím, ten 1,5 metru, prostě ta hranice. Takže, vážení a milí posluchači, za pár týdnů a možná, že i za pár dnů, tu budeme mít opět všudy přítomný tlamokryty, obrovskou masírku na čerstvé očkování a podobně, aby jsme se opět mohli účastnit veřejného života. Tak a gól je, že Lauterbach dále zveřejnil, že má 4 očkování, ale nyní je pozitivní na koronu. Lauterbach ale neprozradil, zda jde o ten zabijácký virus, o toho zabijáckého mutanta, anebo tedy ten B5, anebo o tu variantu B52. Takže tohleto nevíme. Každopádně, nemýlili jsme se a covidová šikana opět začne co nevidět. Tak. Von Herr Lauterbach může mluvit o štěstí, že vůbec ty 4 očkování přežil. Jo. Jestli je vůbec teda taky vůbec absolvoval, jo. To je věc druhá, jo. Protože oni všichni se tváří, kolik mají těch dávek v sobě a čím víc dávek, tím víc jsou pak pozitivní. Jo. Tak já nevím, moc tomu jako nerozumím, protože zdroje, že jo, naše zdravotnické, ty experti a rádoby experti, jako byl ten blázen s toxoplasmozou, teď se nespomenu, možná asi ani jak se jmenuje, no to je jedno, jak hovořilo o těch mrazákách plných mrtel Flager. Jo, Flager. Tak jeho prostě, to je zase ukázka prostě toho, řekněme, hlouposti, jo? Protože nám přece to ministerstvo zaručovalo, že když si dáme 1-2 dávečky, takže už to vlastně nikdy nedostaneme. Jo, ale opak je pravdou, jo, že čím víc dáveček si dáme, tím rychleji pak budeme pozitivní. A ještě docela gól jsou samozřejmě ty testy. Jo, ty testy v podstatě z pozitivní kde koho na kde co. Jo, to prostě smiřme se s tím, nebo takhle my jsme s tím smířený, ale vláda a svět by se měl smířit s tím, že prostě covid je klasická prostě viróza, je to nějaký respirační onemocnění a prostě to s námi tady bude a nepomůže na to vůbec nic, ani ten čínský model, protože pojďme se podívat do Číny, kde nesměli lidi chodit do práce ani z práce, když už je tam teda jako zajistili, jo. Lidé hladovili a umírali doma hlady, protože nikdo nikam nepustil, protože údajně někdo v domě, jo, a to jsou domy, kde je prostě, já nevím, třeba 500 lidí, jo, tak že v tom domě byl někdo někde v nějakém 30. patře, jo, tak byl jako pozitivní, kvůli tomu uzavřeli celý dům, možná i blok, a nechali ty lidi poumírat různě doma, protože nikam nepustili, jo. A když už se podíváme na takovejhle totalitární systém ochrany proti covidu, v uvozovkách ochrany, tak ten covid je stále s nima. Prostě s nima bude, protože ty testy, prostě covidový, tak z pozitivní i kde koho zrýmou. Jo, to prostě je to směšný, jo, to, co se děje. A je samozřejmě, že čím víc mutací, jo, tak ty lidé samozřejmě neumírají, ten virus není horší, naopak, čím víc se ten virus mutuje, no tak tím víc slábne a pak to bude na úroveň toho, že si někdo akorát chytne covid, jednou si příkne a je po covidu, jo, takže i takhle to prostě může stát, nebo takhle se to asi pravděpodobně stane, otázka je samozřejmě kdy, jestli to bude za měsíc nebo za 10 let, to nikdo neví, jo, já ale prostě ta vláda. Jestli chcete vědět, kdy tato pandemie skončí, tak to bude v roce 2025. Tak, no, to se říká, ale je to politicky tak, je to politicky tak rozhodnutý, zatím.
No, zatím, ale oni to oddalují, protože samozřejmě my vidíme do jejich karet a oni tím, že my jim trošku ty plány, řekněme, hatíme nebo odkrýváme, tak furt ty cíle chudáci musí oddalovat. Jo? Pak prostě 25, pak 30, pak 35, pak 40, pak 50, oni neví, kdy to stihnou. Jako, tak protože oni neví, jak se zachovají lidé, že? Ale bohužel zatím je spousta lidí, kteří jako žijou v nějaký... Bohužel jo, no. Hodně lidí je bohužel ještě neprobuzených, nedali si prostě jedna a jedna dohromady, no. Takže, ale to... Ale ještě k tomu očkování, jo. Ministři zdravotnictví zahajují lékařský experiment na dětech a mladých lidech. Navzdory chybějícímu doporučení stále očkovací komise, to je ta komise německá STIKO, se... Spolkoví a zemští ministři zdravotnictví rozhodli očkovat děti navzdory chybějícímu doporučení právě té stále očkovací komise, jo. A počkej. Jo. O vládě a jejím postoji k vědě svědčí fakt, že vláda všeho druhu, která vždy obvinuje své kritiky z nevděčnosti, ignoruje rady právě vědců. Pro režim Merkelový byla věda prostředkem k udržení moci. Nic víc a nic míň. No a navzdory radě stále očkovací komise tedy... se ministři zdravotnictví zemští i samozřejmě Lauterbach, jakožto spolkový ministr, rozhodli, že budou nabízet tedy dětem od 12 let tohleto koronavirový očkování. No, rozhodnutí bylo přijato jednomyslně a to již dávno pod záštitou spolkového ministra zdravotnictví Jence Špána z CDU. A tímto krokem vlastně pokračuje i ta očkovací kampaň dál a dál. Takže my tady vidíme, že už za vlády Merkelové se tady říkalo o těch tečkách, že prostě dejte si tečku a bude tečka a skončí to. Všichni se natečkujte a skončí to. Pak natečkujte děti a skončí to. A oni už jim ani ty děcka nestačí. Jo, prostě teď se budeme tečkovat, dokud se neutečkujeme. Takže to je jenom k tomu. Ale aby jsme se dostali dál, respektive aby jsme dali prostor našim posluchačům, tak tady máme zprávy na telefonu. Dobrý večer, mám dotaz. Nechce nákupem ukrajinské půdy dostat USA zbraňové systémy blíže k Rusku a rozpoutat válku nad Evropou? Nejde jen o obilí. Váš posluchač z Plzeňska. Tak, Jirko? No, jo, takhle. Já si myslím, že jde především o ten biznis. Opravdu. Jo, protože aby rozpoutali válku na evropském kontinentu, tak to nemusí chodit daleko, že jo? Od toho mají Poláky, protože Poláci jim slíbili v podstatě věrnost až za hrob, řekněme, jo, a jsou schopní dokonce na lusknutí prostě Ameriky, i když teda je řízená prostě nějakým senilním bláznem, jestli vůbec teda je ještě naživu, to je věc druhá, jo. Ale řekněme si to na rovinu, jo, prostě Poláci prostě jsou schopní se prostě pro tu Ameriku klidně obětovat a jít v podstatě na bratrovražednej boj a zároveň teda i sebevražednej boj, jo, protože já si myslím, že Polsko nebude schopno prostě nějakým způsobem dobít tu část Ukrajiny a ještě prostě se někam jako dojet jako k Moskvě, jo, to si myslím, že se úplně nestane, jo, takže kvůli tomu to podle mě není, jo, vidím v tom hlavně ten biznis a vidím v tom tu moc té Ameriky, že ovládá ty zdroje, protože ono se pak stane to, že kdo bude chtít to obilí, třeba nějaký ty africký státy nebo někdo prostě nějaká schudlá oblast, jo, kde prostě nemají, jo, ne kvůli tomu, že by třeba nemohli, ale protože nechtějí, nebo jsou líní, to je jedno, prostě nic se nevypěstujou, tak oni je drží v šachu, že jo, oni jim řeknou, hele, teď tady prostě budeš dělat to, co my ti nadiktujeme, nebo prostě tady pochcípáte hlady, jo, prostě řekněme si to, jak to je, jo, budou mít opravdu silný páky na spoustu zemí,
Jo, i ani my se bez té, řekněme, ukrajinský pšenice a dalšího toho obilí a dalších těch surovin, jako slunečnic a tak dále, my se bez toho taky neobejdem. Jo, to je potřeba si uvědomit, jo. A pak, co udělá česká vláda, že jo? No tak zaprosí Bidena, jo, možná Bidena, nebo jeho hologram, já nevím, kdo to je jedno, jo, tak zaprosí a něco třeba jako americká společnost odsype, jo, protože tam nakrásně v Americe se může stát, že prostě americká administrativa uvalí embargo, jo, nebo prostě nějaký zákaz, který by třeba byl pro některé země likvidační. Jo? Prostě nedodaj obilí a co? No a konec. Jako prostě, jo, pro ně je to opravdu silná zbraň na nás všechny. Jo, to je potřeba si uvědomit, mm-hmm. Jo, takže asi takhle to vidím spíš já, no. Mm-hmm. Já teda nejsem vojenský analytik, ale já si taky nemyslím, že tohle to by byl ten záměr, protože konec konců není žádným tajemstvím, že prezence americké armády na Ukrajině už je několika letá dokonce, takže to by asi tímhle tím způsobem neřešili vzhledem k tomu, jak se tam rozprodává zejména ta orná půda, tak já jsem přesvědčený o tom, že jde opravdu o to zmocnit se těch zdrojů potravinových a vydělávat, za prvý na tom vydělávat a za druhý ty lidi ovládat. Jo, no, takže je to prostě chování parazita, že jo? Jo, prostě oni někam přijdou, zaparazitujou se tam, jo, a žijou v podstatě na úkor někoho jiného. Jo, a pak ještě mají takovou drzost, že ten parazit prostě svýho hostitele začne dokonce vydírat, nebo ho využije a po případě i zabije, že jo? To prostě tak je, no. Tak a my tady máme další zprávu. Zdravím, kluci, když čtu komentáře našich uvědomělých spoluobčanů, tak jsem přesvědčený, že tu máme ještě krizi přirozeného intelektu člověka. Zdraví, Petr. Tak, co na to říkáš ty? Je takhle. Já třeba mám ze včerejška takovou zkušenost, že jsem komentoval na webu ČT takový příspěvek o změnách klimatu a těchto záležitostech. A já jsem tam jenom napsal, že mám rád teplo a nemám rád zimu a byla to ironie samozřejmě a že mi jako to teplo, že mi teplo nevadí, jo. A to si tam opravdu to jelo, tam normálně pomalu ze mě dělali vraha, jo, ale musím říct, že tam bylo i pár lidí, kteří jako se bavili slušně a věcně, jo, ale spousta prostě úplně takový ty typy lidí, kteří věří na takový ty hlášky, který my známe z minulého režimu, poručíme větru, dešti a podobně, jo, nebo my jim říkáme greténi, jo, takže je to tak, ale zase otázka je, kolik takových lidí ve skutečnosti je a jakou mají politickou podporu. Já doufám, že tahle politika destrukce, protože ta globální politika je opravdu politika destrukce, takže už brzo skončí. Ono nás to stejně bude stát spoustu peněz a všeho možného úsilí, ale bohužel nedá se nic dělat, no. Ono ve finále tady těch hlupáků, o kterých se bavíme, jo, tak ono jich tolik nebude. Jo. Jediná jejich výhoda je ta, že prostě jsou hlučnější a mají prostor a mají na to finance. To znamená, ovládají finance, díky financím ovládají média a díky médiím ovládají prostor. Tudíž zdání toho, že jich je prostě hodně, je třeba mocný, ale ve finále jich opravdu tolik nebude. Jo, to jenom je problém v tom, že nám ten prostor samozřejmě nikdo nedává.
Jo, stejně tak jako teď zrovna ČT prohrála nějaký ten spor, kdy v podstatě se neptali druhý strany na její argumenty. Jo. Prostě vysílali jednostranou reportáž, kde to bylo prostě jasně nalajnovaný, jasně daný, řeklo se prostě oni lžou a vůbec nemuseli nic dokazovat, nic prokazovat. Označili prostě obyčejný lidi, nebo řekněme schopný lidi, kteří to vidí trošku jinak, tuhle tu vládní a vůbec evropskou politiku, označili je za lháře, aniž by prostě nějakým způsobem jim poskytli prostor na argumentaci. Takže já jsem chodil roky samozřejmě do různých diskuzí, jo, ať to bylo třeba na Novinkách a tak dále, jo, prostě zúčastnil jsem se, bavilo mě to, bylo fajn komunikovat s lidmi, samozřejmě i s těmi, kteří nesouhlasili s mým postojem, nikdy mi to nevadilo, nikdy jsem nikoho neurážel. Dneska, když já otevřu jakoukoliv diskuzi, tak já se do ní nezapojuju. Jo, ne, že bych neměl co říct, já samozřejmě mám co říct, dokážu tam některý, řekněme, i slušně se třít, ale já nemám zájem. Jo, já opravdu už nemám zájem tohleto dělat, protože já tam napíšu něco slušně, oni mi vynadají, pak můj příspěvek uklidí někam úplně dolů, že ho nikdo nikdy nenajde, jo, pak si tam nakliká právě tato skupina těch pár zoufalců, jo, ty různý elfové a různý cemperové a všechny tato jakoby placená verbež, jo, já prostě na to ani nemám jako v podstatě chuť ani čas, jo, já radši opravdu ten čas budu věnovat zde posluchačům, budu ho věnovat svý rodině, budu ho věnovat práci, budu ho věnovat chatě, přátelům, to je úplně jedno, než ho ztrácet tady, aby mě nějaký média v podstatě umlčovali a schovávali. Jo, a nedej bože, že mě nějaký blázen, jako je různej, že jo, tady ty dítě známe, jo, prostě označil za jakýhosi desinformátora, jenom kvůli tomu, že já mám názor na nějakou věc jinak, jako teď tohle je samozřejmě svoboda myšlení, je to prostě diskuze, jo, stejně tak jako politika, vždycky se protlačuje jenom ten lepší názor, lepší program. A o tom to je, ale dneska už vidím, že už o tomhle to dávno jako už není. Dneska je to opravdu už jenom o financích, kdo koho jak ovládá, kdo je s kým jaký kámoš, ideálně teda registrovaný partner, viz jakoby v Praze, že jo, a tak dále, jak to probíhalo ta staňácká kauza. Prostě, jo, takhle to cítím já, no. Dobře, tak a máme tady další dotaz. Jinak, vážení posluchači, telefon je pro vás připravený až do 22. hodiny, takže klidně můžete i volat k nám do studia. My budeme samozřejmě velice rádi. Dobrý večer, pane Chytra. Co tady jezdí? Tak teď jsem se úplně lekl i já. Ne, tak. To jsem nebyl já, to byla motorka. Jo. Dobrý večer, pane Chytra. Jestli bude ta ukrajinská demonstrace, tak mám obavy, aby to nevyústilo v konflikt s Čechama. Tady mohl to díky Fialovi špatně skončit. Mohl byste zopakovat to datum? Děkuji, Silvie z Ústí. Oni to tady mají v Praze na Staromáku od 6. do... Ne, počkejte. Jo, od 6. 7. 9. Takže já nevím, no. Já nechci takhle veřejně jako nějak moc spekulovat, ale řeknu to jenom tak, že možný je zkrátka a dobře všechno. Nevím, nedokážu to odhadnout. Já jsem jenom prostě nemůžu se zbavit pocitu takového velice nepříjemného, že by tahle ta akce, která je tedy řekněme prezentovaná jako spíš kulturní akce, mohla právě vyústit v něco trošku jiného. Tak, Jirko, jestli ty k tomu chceš něco doplnit? No, to se samozřejmě jako stát může, že jo, ne každý úplně bude s tím souhlasit a ne každý má nějaký, řekněme, mírnej
jak bych to řekl, jako mírně jako poukázat na to, že to je špatně. Že jo, a zase na druhou stranu magistrát jako takovej by měl zvážit, jestli tato akce je riziková nebo není riziková, jestli je rozumný jí dělat v rámci zachování teda zdraví, ochrany majetku a tak dále, jo, jestli je vůbec jakoby jako potřeba tuto akci jako ve veřejném zájmu konat i za cenu toho, že by se něco strhlo. Jo, já si myslím, že k tomu samozřejmě nedojde. Jo, myslím si, že tam nedojde k nějakému střetnutí, jo, že by tam, nevím, jo, prostě Ukrajinci začali mlátit kolem sebe Čechy nebo naopak. Jo, to si myslím, že takhle asi jako to nebude, jo. Naštěstí od toho máme ještě policii, teda uvidíme teda na čí straně je, nebo není, to nevím, to ani jako nechci hodnotit, jo, ale myslím si, že nic takového se úplně neodehraje, jo, protože oni mají samozřejmě podporu magistrátu, stejně tak jako podporu vlády a díky této podpoře bude vlastně i v podstatě policie podporovat tuto demonstraci, takže oni budou mít zájem na to, aby to proběhlo v klidu a aby tuto jejich demonstraci uchránili, jo, před nějakýma, že jo, Čechama, jo, prostě, jo, co mají co Češi, že jo, narušovat demonstrace cizinců, že jo, v Čechách, jo, to prostě, jo, je to, no, je to tak, jo. Tak, uvidíme, co z toho bude nebo nebude. Docela by byl průser, kdyby do toho skočil blackout teda. To si myslím, že by bylo, že by byl malér. Ale to je spíš jenom taková úvaha. Jo, tak my nevíme, co bude, že jo, na té demonstraci. My si můžeme akorát hypoteticky o tom bavit, jo. Nevím, já opravdu žádný jiný informace takhle jako nemám. Takže bohužel neposloužím. Jo. Jinak tady, když jsi se bavil o těch médiích, tak tady poslední dobou v tom Německu ty mediální zprávy mi přijdou, že jsou takový utlumovaný. Jo? Že se tady nikdo už moc nechce vyjadřovat k tomu v podstatě, jakým způsobem je třeba připravená jaká která země na to, když dojde plyn, nebude a podobně. Prostě těch zpráv, aspoň tady v Německu, už se objevuje tak málo skoro, řekněme skoro vůbec. A já jsem měl na dnešek připravený, nebo jsem chtěl hovořit o tom, co se dělo na půdě Evropské komise, protože Evropská komise, jak všichni víme, má krizový plán s názvem Bezpečná zima díky úsporám plynu. Jedná se o ten jedná se o tu záležitost, kdy si opět Péťova vláda nevyjednala na rozdíl třeba od takové Itálie žádnou výjimku. Itálie nemusí šetřit minimálně tedy těch 15%. Itálie si vyjednala výjimku jenom 7%. A co víc, tak Evropská unie nám může sama nakázat, kolik my máme šetřit. Což je teda další obrovský krach Péťovo vlády. To je ta totiž evropská solidarita, já se tomu musím jako řechtat, protože jo, tady vidíme opravdu tu evropskou solidaritu v praxi, jo, a veme si třeba naspátek, jo, ty kóty s těma migrantama, jo, to je taky evropská solidarita, přece my vám nařídíme, že se jich vezmete 20 tisíc. To je přesně ta naše solidarita. Jo, solidárně vám nařídíme, že nebudete topit a že budete doma mrznout. No prostě proto, že to je evropská solidarita. Jo, a to, že Italové nemusí, no tak
to prostě Brno, protože přece mají výjimku, oni jsou lepší, oni nejsou jako ty Češi, že jo, jo, Češi vydrží hodně, na nich se dá štípat dříví, ale Italové, že by si nemohli zatopit, jo, ještě k tomu v jejich podnebí, jo, v jejich pásmu, kde oni ty zimy nemají, takový jako my, ne, tak oni se uskromňovat nemusí přece, to je jenom my jako odpad Evropy, stejně tak jako ty potraviny, které nám vozí, tak je jenom odpad. Jo? My jsme opravdu pro Evropu jenom odpad. A pak Péťa ve své naivitě a debilitě, ve který očividně prostě se jako furt točí a nemůže se z ní vymotat, tak prostě se nechá seřevat od toho idiota v tom Evropském parlamentu. Jo? Neudělá vůbec nic, jo? Nevyjedná pro nás vůbec nic. A pak má plnou hubu keců o nějaký evropský solidaritě. Teď to je naprosto skandální, jo, to prostě na to není co říct. Já bych musel dostat asi mrtvici z toho, nebo já nevím, jo, prostě je to strašný. Tak, my tady máme jenom takovou doplňující SMS-ku, kluci, pletete se, vezměte si to stádo, co se scházelo na akce milionového chlívku. Kolem sebe mám lidi vysokoškolskými tituly i bez, inženýry i uklízečky, prodavačky a tak dále. A lidé jsou tak zpracovaní tou mediální žumpou, že už nepřemýšlí a jen přebírají ty jediné a správné myšlenky. Bohužel u hodně lidí to tak bohužel je. Je to výsledek 30-letýho blahobytu v jejich případě, který jim dal v podstatě pocit zřejmě toho, že ten jejich blahobyt nikdy neskončí. My jsme to tu několikrát rozebírali a bohužel teda s těma lidma opravdu nehne asi nic jiného, než ten obrovský průšvih nějakej skutečně přijde. Tak, Jirko, protože už tady žádný další SMSky nemáme, tak se podíváme na ten krizový plán Evropské unie, tedy s názvem Bezpečná zima díky úsporám plynu. Protože Evropská komise na svém webu uvádí, co plán Evropské unie obsahuje. Plán energetické připravenosti Evropské unie na zimní období s názvem Bezpečná zima díky úsporám plynu stanoví způsob, jakým chce Evropská unie koordinovaně řešit případné další výpadky v dodávkách zemního plynu z Ruska během letošní zimní sezóny. Ve sdělení Bezpečná zima díky úsporám plynu je obsažen popis situace na trhu, dostupných nástrojů v rámci stávající evropské legislativy týkající se zabezpečení dodávek plynu a jsou v něm uvedena i dosud přijatá opatření. V kontextu komplikovaných tržních podmínek a strategie Ruska používat dodávky zemního plynu jako zbraň se v plánu uvádí také pravděpodobná nerovnováha mezi nabídkou a poptávkou v případě, že Rusko přestane plyn dodávat úplně. Tak a teď. Plán proto doporučuje snížit v období od 1. srpna 2022 do 31. března 2023 poptávku po zemním plynu o 15%, a to na dobrovolném základě. A jak jsme říkali, tak Péťa nás té dobrovolnosti zbavil a tu takzvanou dobrovolnost přehodil celou kam? Do Bruselu. Takže o dobrovolnosti už zde v našem případě nemůže být vůbec žádných diskuzí. Aby se tohoto cíle podařilo dosáhnout, je v plánu také uvedeno několik opatření, které by členské země mohly domácnosti, podniky i veřejnost motivovat ke snížení poptávky i spotřeby plynu. Do konce září mají členské země aktualizovat své stávající krizové plány a začlenit do nich opatření, jimiž chtějí plánovaného snížení dosáhnout. V příloze týkající se omezení poptávky jsou podrobně rozvedena politická opatření, jimž by členské země měly motivovat k přechodu na jiné palivo a ke snížení spotřeby zemního plynu. A pak jsou tady kritéria a tak dále. Co je ovšem
zajímavý, tak je tady ten odstavec poslední. Plán se zároveň opírá o legislativní návrh, jímž se zavádí nový celoevropský nástroj pro mimořádné situace k nápravě případné nerovnováhy mezi nabídkou a poptávkou na evropském trhu se zemním plynem. Navrhované nařízení, jež vychází z článku 122 smlouvy o Evropské unii, zavádí postup pro vydávání varování EU po konzultaci s radou, pokud dobrovolně stanovené cíle snížení poptávky nepostačí k tomu, aby se uvedené nerovnováze předešlo. V takovém případě má komise pravomoc rozhodnout o aktivaci závazného cíle snížení poptávky, tedy nařídit šetření plynem. A ten článek 122 smlouvy o Evropské unii, o který se tenhle ten paskvil opírá, tak zní následovně. Je to tedy skonsolidované znění smlouvy o fungování Evropské unie, část třetí politiky unie a vnitřní akce, hlava 8. hospodářská a měnová politika. A článek 122 zní, aniž jsou dotčeny jakékoliv další postupy stanovené ve smlouvách, může rada na návrh komise v duchu solidarity mezi členskými státy rozhodnout o opatřeních vhodných pro hospodářskou situaci, zejména v případě vážných obtíží, vznikajících při dodávkách určitých produktů, zejména v oblasti energetiky. A bod číslo 2. Pokud má členský stát potíže nebo mu vážně hrozí vážné potíže způsobené přírodními katastrofami nebo mimořádnými událostmi, které nemůže ovlivnit, může rada na návrh komise za určitých podmínek poskytnout členskému státu finanční pomoc Unie dotčeného státu. Předseda rady informuje o přijatém rozhodnutí Evropský parlament. Takže z toho vyplývá, že pro nás, že pokud může rada na návrh komise v duchu solidarity mezi členskými státy rozhodnout o opatřeních vhodných pro hospodářskou situaci, tak my, jakožto Česká republika, jsme opět z kola venku. Protože my jsme se tohodle z toho práva, co? Vzdali. Rádi vzdali. My to totiž nemůžeme vetovat. Takže to jenom pro připomenutí. A samozřejmě, že je to v podstatě další postupný přechod, předání národní kompetence v oblasti tak závažný, jako je energetika, na bedra Evropské komise. Tak, Jirko, jestli k tomu ty něco chceš říct? No, ono je to moc smutný, když jakoby ze slova dobrovolný, jo, a doporučení se stane jako nařízení. Mm-hmm. Jo, oni to všude jako vyzdvihujou, jo, já myslím, že si toho všichni všimli, že to vyzdvihujou to slovo jako dobrovolný, mm-hmm. Jo, jako, že jenom jako doporučení, v pohodě, to vůbec s tím se nemusíte řídit, to je jenom doporučení, nebojte se. Ono totiž, jako když ten plyn nebude, tak v podstatě je úplně jedno, jestli to je doporučený nebo nařízený, protože prostě pokud není, no tak ani smrt nebere, že jo, pokud kde nic není, ani smrt nebere. To je jedna věc. Druhá věc je ta, že teda, když už teda se nám to překlopí do toho nařízení, no tak my budeme asi první na ráně, protože řeknou, hele, Peťo, pošli nám prosím tě pár milionů
toho plynu, jo, co jste si jako Češi nasyslili, protože nám tady jako Volkswagen přestal bouchat auta a je to jako docela dost velký problém, protože lidi nemají třeba jako kam jít jenom do práce, že jo, nemůže každý dělat prostě, že jo, advokáta nebo nějaký obchodního zástupce nebo doktora, že jo, tak jo, to je docela dost vtipný, no, jak tohle to dopadne, ale jako to, že Péťa se jako rád vzdal, hele, vůbec nemám s tím problém. Já si myslím, že Péťa by se vzdal klidně i vlastní rodiny, jo, když by mu to Evropská unie v podstatě jenom doporučila. Jo. Pak teda posléze, když dojde na lámání chleba, tak i nařídila. Jo. A on je poměrně dost oběhnej, ohebnej na to, aby to klidně zkousl. Jo. V podstatě jemu je to úplně jedno, že to vidíme na všech krocích vlády, že jim je úplně jedno, jo, co je tady jako s Českou republikou a s jejíma občanama. To prostě jako, nezaslouží si už asi komentáře ani dalšího. Tak a tady je zajímavý ještě článek 7.7. Jak se zajistí solidarita mezi členskými zeměmi? Solidarita je hlavní zásadou plánu. Každý členský stát bude muset snížit vnitrostátní spotřebu zemního plynu a pomoci tak k zajištění nerovnováhy mezi poptávkou a nabídkou v Evropské unii, a to bez ohledu na to, kdy a kde se taková nerovnováha objeví. Budou vytvořena opatření na vnitrostátní úrovni. A teď pozor, v případě krizové situace se počítá s tím, že země projeví účinně a urychleně vzájemnou solidaritu, kterou bude možné zajistit rovněž díky bilaterálním dohodám o solidaritě, na které nařízení o zabezpečení dodávek zemního plynu poukazuje. V těchto bilaterálních dohodách by měla být specifikována technická, právní a finanční ustanovení, jimiž by se v případě krize řídilo zajištění dodávek zemního plynu pro právně chráněné zákazníky v sousedních zemích. Země, které tak ještě neučinily, by měly co nejdříve finalizovat přípravu těchto nezbytných dohod o solidaritě. Uh-huh. Aha. A takhle to bude. Přesně tak. A takhle to bude. Mhm. Uh-huh. Jo? Jo, to je ta solidarita, vycucat ostatní. Mm-hmm. Jo. Takže já už přesně, já už přesně vidím, jak ty z 80% Péťovo zásobníky plynu v zájmu týhle solidarity mizí třeba tamhle tady, v mém případě tady v Německu. Lusknutím prstu. Hmm. Jo, a takhle to bude opravdu. Jo, tady je, jako my se o tom bavíme hypoteticky, protože ono třeba jakoby nedojde k tomu, že se bude tohleto nařizovat, ale ono tohleto existuje. A pakliže ten problém nastane, tak prostě to pojede natvrdo, tak jak my se tady o tom bavíme. Mm-hmm. Jo, že prostě tady zásobníky někde umístěný v Německu nebo v Holandsku, no tak prostě přijde tam tamní, že jo, vláda, řekne, ale tady je zásobník, je v něm plyn, či je Čechů, no nevadí, to je jedno, prostě rozdělte, pošlete do průmyslu, hotovo, že jo, jo, a Češi utřou nos, jo, takže jo, a o tom to je, jo, ono opravdu, pakliže nebudeme schopni ten plyn zajistit, jo, a nebude ho dostatek, no tak to prostě tady bratr nebude zná bratra. Mm-hmm. To se prostě vzájemně ty v podstatě země, stejně jako včely, tak se vzájemně vyloupí prostě, jo, aby přežili. Jo, a to je právě ta jakoby klíčová otázka. Mm-hmm. No, takže tady je zajímavá, tady je právě zajímavá ta souvislost s tou solidaritou, a musí se nařídit. Jo, takže to je prostě opět politika EU. Jinak tady se dále uvádí, že členské státy měly za úkol naplnit zásobníky na 80% a naplnili je, Péťa to teda splnil opět na jedničku. Jo, to, co přišlo z Bruselu, tak Péťa se teda švihnul. Za každou cenu. Ano, jo, za každou cenu. Podotknout jako za každou cenu. Za každou cenu. Znamená jako třeba za desetinásobnou cenu. Mm-hmm. Jako pozor, jo. Tak. Jo, opravdu za každou.
Tak, takže pak se tady píše o plán Repower EU. Jo, to bude asi nějaký restart power Evropské unie. A opatření obsažená v plánu tohodle toho Repower EU mohou na tyto ambice reagovat úsporami energie, diverzifikací dodávek energie a urychleným zaváděním energie z obnovitelných zdrojů s cílem nahradit fosilní paliva v domácnostech, průmyslu a výrobě energie. Zelená transformace posílí hospodářský růst, bezpečnost a opatření v oblasti klimatu. A to jak v Evropě, tak u našich partnerů. Ústředním prvkem plánu Repower EU je nástroj pro oživení a odolnost, který podporuje koordinované plánování a financování přes hraniční a vnitrostátní infrastruktury, jakož energetických projektů a reforem. A komise navrhuje provést cílené změny nařízení o nástroji pro oživení a odolnost za účelem začlenění specializovaných kapitol Repower EU do stávajících plánů členských států na podporu oživení a odolnosti vedle velkého počtu příslušných reform a investic, které jsou již v plánech na podporu oživení a odolnosti obsaženy. K tomuto procesu přispějí doporučení pro jednotlivé země vydané v rámci cyklu evropského semestru 2022. Takže tady je naprosto jasný, že oni nás prostě od těch fosilních paliv, já se úplně hrozím toho, že prostě nebude benzín, nebude nafta, nebude nic, že prostě oni nám to úplně seberou a že tady opravdu budou chtít tu šílenost dovést do úplného konce. No ono, i když to tady bude, tak zase jsme u toho, jo, za jakou cenu, že jo, jo, to bude. Tohle to jako podpultový zboží, jako je elektřina, jako je plyn, jo, nebo jako je benzín prostě v 21. století, jo, podpultový zboží. Jo, tady se smějou nějakým frontám na banány. Jako co je na tom směšného, když pak bude fronta tady na benzín, jako v 21. století, nebo fronta na plyn, aby si člověk zatopil nebo uvařil, to je nesmysl, to je prostě neuvěřitelná situace. Jo, že když už to teda bude, tak to bude za prostě nesmyslný prachy. Mm-hmm. Jo, v podstatě jako nedostatkový zboží. Jo. A zase jsme u toho restartu. Mě to úplně zase přivodilo Great Reset, že jo. Nebudete nic vlastnit a budete šťastnější. No, tak nebudete mít čím topit a budete šťastnější. Vemte si 2-3 svetry. No a je to. Jo, prostě asi takhle, jo, prostě jo, nebudete mít elektřinu, nevadí, budete šťastnější, jo, to prostě asi to tak je. A jak jsi hovořil od začátku o té podpoře těch solárních panelů a těch zdrojů obnovitelné energie, no tak zase anketa pro všechny posluchače. Každý, kdo máte rodinný dům, můžete si koupit solární panely na něj. Jo, to není problém. Přece všichni je chcete, každý jako jsme rozumnej, tak si je tam umístíme. Tak, a moje otázka zní, anketa. Posluchači, máš 500 000 na solární panely a baterii a převodník? Máš 500 000 v hotovosti s tím, že pak ti teda jednou možná někdo vrátí 200 tisíc na dotacích? V rámci až po realizaci, protože samozřejmě všichni víme, že tyhle ty dotace se platí až po zaplacení nebo vůbec realizaci celého díla. Takže mě by zajímalo, kolik posluchačů teda, jo, tady máme, kteří mají, jo, někde pod polštářem teda schovaných 500 000 na ty solární panely.
jo, na ten set, na ten systém, tak aby částečně uživil domácnost, jo. Nebavme se o tom, jestli přežije zimu, to je věc druhá, jo, ale jestli opravdu všichni mají tady 500 000 pod polštářem na tu soběstačnost, jo, ne, solární, jo. Jo, kterou teda oni tak jako hojně chtějí podporovat, jo. Já myslím, že moc posluchačů nebude. Jo, a aby se někdo v dnešní době vzal úvěr na takovou věc jako nákup solárních panelů, no tak to by musel být blázen. Při dnešních úrokových sazbách by v podstatě do toho vyšlo solární panely víc jak celý dům. Jo, samozřejmě pokud není teda někde v centru města, tak, tak by v podstatě ta zaplacená částka za tuhletu výbavičku, tak by stála opravdu víc jak ten dům, jo, nebo polochata, nevím, jo, každý samozřejmě má co má, bydlí v čem, na co má, takže... Jo, to takhle jako je potřeba se taky na to podívat, jo, jestli opravdu ty lidé na to peníze mají. Já chápu, že bude rohlík, jo, já jo, věřím tomu, že bude i kuře, jo, že nebudou jenom červy. Možná jsem tam na černo, člověk sežene i kus krávy, ale to nebude za 400 korun kilo, jako je dneska, jo, bude cena úplně jinde. Prostě, jo, to je prostě nesmysl, jo, takhle tohleto směřování, jo, kterým svět nebo Evropa se upírá, tak je prostě špatný směr, protože my nebudeme schopni to opravdu ufinancovat. Stejně tak, jako věřím tomu, že spousta našich posluchačů nevytáhne prostě 500 000 pod postelí, prostě protože tam má, že si koupí solární panely. Jo, ty peníze samozřejmě chodím do práce, vím, jak se vydělávají, vím, jak těžce se vydělávají a horko těžko se skládají na takovýhle velký projekty, že jo? Jirko, já jsem měl v úplně první části vysílání zajímavý příspěvek o závislosti Německa na dovozu na dovozu ruských surovin. A samozřejmě ono se nejedná jenom o zemní plyn, to je jenom jedna položka. No. Ono se jedná samozřejmě i o ropu a pozor, jedná se ale i o průmyslové kovy, jako je nikl, nebo jako je chrom a podobně. A pozor, jedná se tady i o ruská hnojiva. A tady v tom článku byla jedna taková zajímavá věc a my už jsme to tu se bavili, nebo já už jsem to měl ve zprávách před několika dny. Pokud, že zemědělci němečtí tedy bijí na poplach, pokud nebudou mít zemní plyn, tak ani oni sami si nebudou schopni vyrobit ty hnojiva, protože ten zemní plyn k výrobě těch hnojiv prostě potřebují. No a potom teda nebude prostě žádný mlíko a podobně. Takže tady je prostě potřeba z mýho úhlu pohledu tu situaci nesledovat jenom kolem toho plynu, ale i těch dalších komodit. Protože pokud zkrachuje Německo, tak my se s ním strašně svezem. A ještě nám seberou i to, co tady nám zbyde. O tom jako nepochybuju. Jasně, no. je to domeček z karet, že jo? A to nejnižší patro, tak jsou právě energie. Jo, prostě jako vstupní zdroj pro následný produkty, jo, a jsou to právě energie, že jo, jsou to ty různý kovy, o kterých jsem mluvil, jsou to prostě tyhle ty základní komodity, z kterých pak se získává nějaký finální produkt a pak, když tohle to nebude, no tak zmizí jedna kartička z toho domečku, pak zmizí druhá kartička z toho domečku a najednou se celý sesype, jo, a takhle stejně to i funguje. S těma hnojivema. Já chápu, že některým samozřejmě hnojiva nic neříkají,
Jo, je to prostě špatný, zlý, ošklivý. Na jednu stranu tohle to chápu, jo. Byl jsi u mě na zahradě, víš, jak to tam vypadá. A my samozřejmě nic nepěstujeme na hnojivech, prostě máme všechno v úzovkách, jak se říká, že jo, bio, nebo prostě roste to nějak samo, něco prostě si sklidíme. Ale já si neumím představit, že my bychom si tam vypěstovali takový množství, jo, třeba brambor, kdybychom měli jíst celý rok brambory, tak já nevěřím tomu, že bez hnojiv a dalších těchto přípravků vypěstujeme dostatečné množství, aby to uživilo vůbec nás. Natož, aby jsme uživili ještě třeba souseda, který zahradu nemá. To je prostě nesmysl. Jo, proto ty hnojiva jsou důležitý. Protože není to tam kvůli tomu, že by chtěli dělat ty potraviny nějakým způsobem extrémně nezdravý. Jo, ale je to samozřejmě jenom kvůli tomu, aby byl ten výnos, aby ta produkce opravdu odpovídala tomu té potřebě, kterou tady máme. Protože bez hnojiv prostě nejsme schopní vypěstovat ani sami pro sebe, natož pro ostatní a uživit jako národ, který tady každý nemá za barákem svoje pole, kde si může všechno tak nějak vypěstovat. Těch lidí je minimum. Nezapomínejme na města. V těch žije nejvíc lidí. A ty nejsou schopný si nic vyprodukovat. Krom pár rajčátek na balkoně nebo něco takového. Ale určitě nejsou schopný si vyprodukovat prostě potraviny třeba na půl roku. To se jako nemůže stát, to se nestane. Jo, a v tom je ten problém těch, nebo takový jako skrytý problém těch hnojiv, jo. Nehledě na to, že se bohužel začaly dodávat do Evropy zakázaný hnojiva, nelegální hnojiva. Nikdo se sice jakoby moc potom nepídí, není to téma number one, jo, čím by jako televize nějakým způsobem chtěla oslovit svoje diváky, ale je to větší problém než například při obchodu s drogama. Jo, protože ty hnojiva, které se dodávají teda za zlomkový ceny, jo, a zase jsme u toho, proč jsou jenom za zlomek ceny? No, protože u těch klasických hnojiv, které jsou dělaný nějakým způsobem poctivě, bez nebo s minimálním množství té chemie, tak díky vstupním zdrojům, jako je plyn, tak se prostě 6x, 7x zdražily. Stejně jako plyn, jo, logicky. No tak lidé hledají levnější alternativy, takže se nám vrací na trh prostě z hnojivy zase humus, jo, zase prostě různý nějaký randapoviny a DDT. Monsanto? Jo, jo, a samý tyhle ty rakovinotvorný prostě věci, kterými pak v podstatě jíme, jo. A jo, a zase jsme u toho, jo, že prostě jedno souvisí se vším a začali jsme u plynu. A kde jsme skončili? U hnojiv, jo, u potravin a u lidského zdraví, což je samozřejmě to nejcennější, nebo mělo by být. Tak, jo? Jirko, nám se blíží konec vysílání a máme tady ještě pár zpráv, tak já to jenom rychle prolítnu, protože jedna je směřovaná přímo na tebe. Jirko, firmy nestačí fotovoltaické elektrárny dodávat. Já mám fotovoltaiku necelý rok, ještě za dobrou cenu. Já nevím, jestli to je 16 tisíc, ale spíš 160 tisíc kč. Soběstačnost minimálně 90%. Vybral jsem na to životní spoření, z kterého bych do budoucna neměl pravděpodobně nic. Mm-hmm. Tak to byl, že jo, samozřejmě dobrý kauf. Bylo to trošku předvídatelný. Dneska ano, ten průmysl tady s těma solárníma panelama tak je vytížený. Logicky, protože každý se bojí. Stejně tak jako dneska lidé nejsou schopní si v podstatě sehnat ani pomalu kotel na tuhý paliva. Protože opravdu není, ta poptávka je obrovská i za ty ceny. Jo? A pokud půjdete do ČEZu a poptáte tam ten set, jako který prostě vám tam někdo přijde a namontuje, byť vám to teda pokryje domácnost, jak říkáte, to je super, to, jako, to vám v podstatě jenom já můžu závidět, jo? Protože já ničím takovým nedisponuju, jo? Kor v paneláku, že jo? Ale
Jo, ty ceny prostě šly strašně nahoru. Já chápu, že ta technologie je čím dál tím lepší, ta životnost těch panelů je čím dál tím delší. Jo, prostě ten výkon je super. Neříkám nic, za mě je to super věc, ale opravdu ty peníze na to musíte z toho jo, prostě z té peníženky vytáhnout. Jo, a myslím si, že pro spoustu lidí je to náročný. Jo. Hlavně do takového paneláku nebo činžáku jednabytová jednotka si to asi někam těžko namontuje nebo nainstaluje, nevím, no. Ale každopádně já už jsem viděl, jo, že má někdo v paneláku pod oknem pěkně 4 panely velký, jo, asi to jde nějakým způsobem, ale co si budeme povídat, většina lidí prostě v těch velkých městech tu fotovoltaiku nemá, nebude jí mít a ani jí mít prostě třeba nechce. Tak, ještě tady půjdeme teda k poslední zprávě. Kluci, opět chyba. Ne, že nebude nic. Bude přece ta jistota, že spolu s naším ukrajinským premiérem a hrdinou z Bruselu to zvládnem. Pozor, už jsem zaslechl, že něco o možnosti zavedení daně ze solárního panelu. To víte, přece se stát nenechá okrádat. A k tomu je doplňující zpráva, kus krávy? Ne, Pekarová mi do domu nesmí. Takže jako já si nedělám iluze, samozřejmě teďkon všechny lidi nalákají, tak jak to pěkně bývá, a potom jim to pěkně spočítají. Ono je to třeba v Německu vidět u elektroaut, kde to stát dotoval tu elektřinu, že jo, bylo to v podstatě, měli to za hubičku, jak se říká, no a najednou dotace skončily a zjistilo se, že ten provoz toho elektrického auta je dražší než než jsou současné ceny pohonných hmot. Takže jako já si nedělám iluze, tady prostě stát rozhodně nikomu nic jen tak nedaruje a ti, no, hlavně, co jsou nad státem, tak už vůbec ne. No hlavně to nikomu nenechají zadarmo. Jako to, jo, prostě stát, že jo, tak není jako naše ochrana, že jo, stát je v podstatě tady nějaký vymaháč, který po nás chce výpalný, jo, něco málo nám za to dá, ať je to třeba ta ochrana, že jo, jako v rámci policie, nebo prostě světla, nebo zdravotnictví a tak dále, ale oni opravdu z nás jako potřebují ty prachy ždímat, že jo, oni tady nejsou jako nějaký stát, není dobročinný spolek, jo, já to na jednu stranu chápu, na druhou stranu je to špatný u toho, že lidé by mohli mít třeba ostrovní systémy energetický, kdyby v podstatě si zajistili soběstačnost a mohli by se odtrhnout v uvozovkách, odtrhnout jakoby od závislosti na státu nebo jo, prostě na nějakým takovýmhle veřejný firmě, jo, ale to stát samozřejmě povolit nechce, jo, proto musíte mít to vedení, proto musíte být připojený, proto to musíte pouštět, jo, a tak dále do těch sítí, jo, není to úplně jednoduchý, jo, já myslím si, že zařídit to jde, ale pak je otázka, jestli je to legální a pokud ano, tak jak dlouho to legální ještě bude. Tak. Přesně tak. Jirko, nám se nachýlil konec vysílání. Uteklo to s tebou velice rychle. Díky moc, že jsi si nakonec ten čas takhle se udělal narychlo a do vysílání si se připojil. A samozřejmě mě nezbývá nic jiného, než se s tebou a s posluchači rozloučit a my se zase uslyšíme při pravidelných středečních zprávách. A příští týden, jestli budeš mít čas, tak zase s tebou opět při pátečním vysílání. Určitě, já moc taky děkuji za pozvání. Omlouvám se, že jsem to nestihl dřív, ale bohužel nejsem úplně pánem svého času, takže přeji hezký večer všem posluchačům a doufám, že se zase brzy uslyšíme. Tak jo, díky Jirko ještě jednou a pěknou dobrou noc tobě a i posluchačům. Takže naslyšenou všem. Naslyšenou.